Tak, vítáme vás na dnešním streamečku. Koukám, že to tady budu muset spravit, protože opětovně mi to uteklo celý do Prahy. Chyt se mě stěny. Tak, hodna. Tak, mám tady dneska i kuramička. Čau, čau. Už se můžeš odmut. A vítaj, vítaj. Tak, my se pustíme do takové rychlejší hry. Nevím, jak dlouho budeme hrát, záleží, jak se bude chtít Kuramikovi, nebo kdo se ještě přidá. Já jsem si teda rychle přivázala ruku. Tak, přidáme věci. A myslím, že můžeme vyrazit. Jo, že můžeme vyrazit. Tak. Kramičku, už se můžeš odmutovat. Čučík, je to pravda. Ano, je to pravda. Já jsem se ne... Já jsem neštukol, já jsem zbral taky hlas, víš? A jo? Já myslím, že jsi škytla. A nebo pšikl, jakože pravda. Tak jo, já počkám na tebe, protože... Bude ta chokutovat, než tě to hodí. Slyším? Já zavřem dvere, aby mě nebylo tolko počuť. Jasný. A slyším se dvakrát. Dobrý, už ne. Nebo ještě jo. Nebo ne? Kdyby to ani mal, já jsem mal vlastně že sluchatka, lebo jsem jich nemal na ušech. Jasný. Tak, já se dám zrovna do bit mobil. A seš tu. Já jsem to přidal. No, přidal věci, já vím, já jsem se dívala, že zběr kraší než já. Já jsem to zkoušela včera s Lovku. Hele, vyklepali mě dvojčata. Na amatéra mě vyklepali dvojčata. Normálně mi neukázali třetí věc. Neukázali mi třetí věc. No, čítal jsem časti, že jaké si nové tieto jsou. No, jako... No, jako update jsem čítal, že knižku musí duch hodit, aby do něj najprv napísal, či kterého. Jo, je to zase úplně tak jakože... Přeházený. Přeházený, takže je to úplně boží, jako já nemám s tím problém. Já se beru metr a beru si kameru. Není nový duch? Já si teď nejsem jistá. Počkaj. Podíváme se. Co tam lietají v té klietce, keď je zhasnuté? Ne, vypadá to, že jich je 20 tak, jak bylo předtím. Že tam není... Primér... On je a primér, že vraj může útočit, keď už je vyše sanity, či kterého. Mhm. Ono jako, říkám oni jako, jak se s tím teďkom pohráli, tak je to mazec, protože říkám mě normálně na tvrdo. Na amatéra jenom dvě věci a byly to dvojčata. Běhala jsem tady s kamerou jak pako, neukázalo mi to orby. Že aj... Po 20 minutách prostě nic. Že aj orby přímo tady v chodbě, tady jak stojíš přímo tady v té chodbičce, tak lítají orby. Hej. Hej. Tak to dám oné. Ariolt? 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 Počuji, potom tu je sviečka, keby si zapalovala, dobre? Aby si musel z auta tahať. Myslím, že platí to aj na ňu. Jasný. Sme to aj minule zistili. Teď som ťa slyšela tebe dvakrát. A... S čím tady mrzko? Obrázek tady zhodil. Já jsem na zem hodil a jo ne. Jo to jo, ale tady zhodil tady obrázek jeden na zem a jeden tady na poličce. Co se mu nelíbí? Aj voodoo panenka, aj jakýsi box, aj na vyvolávat sada. Vyvraj duch. Jo. Nevím čo ďalej je pridané. Amant. Mám Q-jabordu.
Super, donesu když tak ke dveřím, zkusíme od toho AMFko, jestli nám tam nehodí pětku. A po novom, že tu dala kameru na zem, či co si tu dala? Teploměr. Jaj, a máš tam teplotu aj, či nie? Ne, bylo tam 10 stupňů. Ale já jdu pro kameru kvůli těmhle. Ono, že ponovo musíš povedat dovidenia pri Fusebordě. Ježišmarja, já vím, jak se to řekne anglicky. Auf Wiedersehen, alebo goodbye, takže. Jo. OK. Ja som zabudol, jak sa povie po anglicky, ako si starý. Ja neviem, ja som s ním tady bojovala včera a furt mi vypínal Ouija boardu. No má nejaká. How old are you? Dvojku mám, 74. Takže... How is your specific room? Takže AMFko to nebude. Where is your room? Môžem vyřadit. How is your room? Ho is your room? Tak na toto mi nechce odpovedať. Where is your room? Where is your specific room? Ho is your room? Ho is your specific room? Where is your favorite room? Goodbye. Ještě odpověděl? On nepovedal mi, kde má jízdu. I am insane? Co znamená to středové mezi ano nie? Že netuší asi. Are you insane? I am insane. Tam jde o to, kolik ti, jestli ti u toho houká MF-ko na pětce nebo ne. Jenom na dvojce. Tak to nic. Goodbye. Auf Wiedersehen. Počkat, moment, ještě jedna věc. Vypni. Are you old? Are you old? Are you adult? Nemám zkusit tu kudžabrdu navnútra? Tam do té místnosti? Ne, nemusíš. Já udělám jinou věc. Já se vezmu foťák. Kolko mám sanity? Ta čest. How old are you? How old are you? Where are you? Where are you? Nereaguje. Ne, já na to nereaguje. A to asi říkám blbě, to je normální u mě. Teď pustil vodu v kopalce. Sol si nebrala, že? How many people kill you? How old are you? Nic, já si jdu vyfotit to. Tu vodu do koupelky. Já mu tam jenom smak, no. Ne, tak on pustil sprchu. A chodí přes zavřený dveře tím pádem. Moment. Kde je tady světýlko? Where are you? Ho? Ha? How? Lo? How? Va? Vavo? How vavo? Nie. Halvej. Halvej. Takže v hale, tak jak se to bylo. Tím pádem my bychom měli mít teďkon dvě fotky. Jedna... Ouija deska a po druhý interakce, že se to hejbe potom. Jo, máme.
Super. Máme aj smart stick? Ne, ale jdu pro sůl. Jo, sůl to chtěl. A to, že nemáme smart stick, však jsem ho dával do... Jo, máme hotovej, teď se na to dívám. Teď jsem teprve v autě. Jo, dobré, máme hotovej. Jdu pro sůl, jdu sypat sůl. Are you all? Blu, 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 blu. Máme čo si vôbec? Nemáme nič, že? Jenom ty orby. Aj orby. Tak, dala jsem tam sůl, je tam kamera. Tak já se jdu podívat přes to, jestli nám neběhá přes dotku. Uvidíme. No byli, čau čau, vítej, vítej. What? Že si nevypla... Vypla si tu vodu, či si ju nevypla? Nevypla jsem ju. Já jsem ju vypla. Jo. Otevřel dveře do sklepa naproti. Někde by tam měla být baterka. Máme fingerprint. Super, jdu to vyfotit rychle. Protože ty otisky, když se tam objeví, tak jsou jenom minutu. Pak zmizí. Ty to vidíš, když ti na to ukážem? Jasně. A má kolik prstíků? 5, že? Dobrý. Kdyby bylo 6, tak je to goril. Aha, přesně. Tak, já se jdu ještě rychle podívat po místnostech, jestli nenajdu kostičku. Zase někde otvírá dveře. Máme tu stopu na zemi? Jo, už je mám vyfocenou. Tak. Jdem pozrat dole kostičku. Jo, většinou by měla být na tom stejném patře. Ne-li v té místnosti, kde je ten duch. Ale tam se mi nenašla, takže počítám, že ona bude někde tady. Ne! Nebo bude bugnout. Mhm. To je útok? Je útok? Jo. Tak rič. Já jsem psal, že event. No byli dobře, dobře. Přivázal jsem si poctivě ruku a... Wow. Je? Jo, v pohodě. Jsem v klidu. Zavřel jsem se do místnosti. Už jede znova. Teď mi zavíjel. Vyšla sanit. Počíš, no? Jo. Dobre, klejme. Pôjdem to, rýchlo. To je hore, mrcha. Mám, že zase nebude útok, keď pôjdem preč. Ty máš už na sanitu na nula, ne? A ja potrebujem ísť ven. Jdem ven oba. Prečo kľúža burda stále zapatá? Netuším. Prdele, zase je útok. Nie? Ja už nemám fotky. Víš? V pohodě, co vedle tebe. Pojď ven. Ha, pohoda. Ale jak si samu nechce, počúvaj. Mhm. Jedenáct a 53. Já jsem byl asi vyše v tme. Dobré.
Ja, čo to vlastne môže byť? IMF-ko na obake. Sani to nemôže byť. Freezing na huntu. Takže len dotka IMF-ko alebo mraz. No, MF-ke to nebude, protože to by ti u Jabrde svítila pětka, že jo? No. A jako druhý máme otisky prstů, což znamená, to je Banshee nebo Huntu. Psaní ducha to být nemůže, teplota pod bodem mrazu to být může. Docka. Iba dotka a teplota to může být už len tím jo, pánem. Teplota anebo dotka. Takže Banshee. Je zautočí, to je Corvus, dokiaľ ju nezabije, takže nevieme, po kom išla, takže... No, jakože ona tam běhala víceméně z místa na místo a nechytla nás ani jednoho. Jako kdyby byla vyfixovaná na někoho, tak po tobě půjde, dokud tě prostě nenandá a nezabije, že jo? Mhm. Tu... Že útočí pri studňom počasí. Labina sa pomaluje v teplejších oblastiach rýchlejšie. Pomalšie. Dotka! Práve teď probiehla dotkou. Bežala tam dozadu. Takže je tam Banshee. Mhm. Pravím ešte fotku. Fotku ducha? Ne, děkuji, já jsem to zkoušela, když šel ke mně a místo ducha mě to uznalo kroky. Tak nesmie spolufotiť. Počkaj, ja idem skúsiť len tak na minútku. Do dverí. Dobre, lovčí sa s tebou. Jo. Ale ako dívali sme sa práve, že sú tam zase nejaké zmeny. Že to zase celý nejak upravovali. A kto to môže... On neviem, či to môže utočiť pri vyššej sanite, že? Ja mám, tam máš vždycky nejaký průměr na nejakýho ducha. Ja som sa o tyhle průměry moc nestarala, protože... Koľko máme priemer? Jako vědět úplne všechno, bylo by to moc OP. To bych tam zrovna mohla už chodit s prstem v nose a identifikovat to takhle jen tak z priezéru. Koľko máme one, procent? Dohromady 52. Dobre, tak to môže byť. Volá sa, daj mi chvíľku. George Martin. George Martin. Jo, no byli přesne. A je to úplne celý překopaný, ja som to skúšala už včera. George Martin, show yourself. George Martin, show yourself. No, jako prostě no. Něco. No, ne. Noble, a ti to řeknu takhle. Řeknu ti to takhle. Měla jsem puštěnýho amatéra, tenhle ten barák. A jediný, co mi to udělalo, bylo to, že jsem měla dvojčata. A celou dobu mi to na amatéra dalo jenom dvě věci. Jenom dvě věci. Běhala jsem po celém baráku, hledala jsem orby na ty dvojčata. Ani v jedné místnosti mi to neukázalo. Nemůže být jestli zabagovaný? Nope. Protože... Viděla jsi ho? Jo, jako já jsem viděla, že tady jako tak běhá. A ono vždycky začne skákat monitor. Jaj. No, jako, mě to, jako nám to už kolikrát přišlo. Tesličko, čau. Nám to už kolikrát přišlo, že na toho amatéra je to daleko těžší, jak když to děláš normálně. Show yourself. Zavři mu dveře, schválně. Jak tam latí s dveřma? Jo, protože... prostě říkám, já jsem tady byla sama, já jsem si to schválně zapla v noci sama.
A... Jo, no ple, děkuju. Brzo. Spravil som fotku, ale vôbec nejde za mňu, keď mám zapnutý aj foťák, ani toto, svetlo. Jo, teďkom utíkal na druhou stranu, úplne tam dozadu, do tej zadní místnosti, do té modré, myslím. Interakce, interakce. Z fotky, no, keď to tam blikal, kašľať na to, ideme. Máš menší? Ty ještě dosi? Nevím, no ble, chceš jít za nama? Chceš se přidat za nama? Ideme? Máš benči? Nemám moment, dej mi vteřinu, já jak tady kecám s nima, tak... Benči a byla to dotka. OK, mám. Mám, všechno mám. Dobře, vy pridali keše riadne. Jasný, no, ja som ho práve stahovala včera, skúšala som to sama v solovce. A no. Jakože byla to katastrofa, ukázalo mi to jenom dvě věci, třetí mi to nechtělo ukázat za půl hodiny hry, což byly ty pitomé orby. Předu to kudu chápeť. Během té doby utočila snad šestkrát, během té půl hodiny. Byly to dvojčata, já jsem věděla, že to jsou dvojčata, šla jsem čistě po tom, že chci ten třetí důkaz, jo. Mm. Protože jsem měla i obě dvě ty místnosti, ve kterých se hejbaly. Hovno, za celé půl hodiny prostě tam ty orbe nebyly. Dala jsem a druhou hru, byl to ony, ten třetí důkaz na amatéra opět nedalo. Po 20 minutách jsem to prostě typla. A jde z toho chatu ku nám, či nie? Nejde. Stahuje teďkom ten update ze včerejška, z noce. A hraje teďkom Minecraft na chvilku, než se mu to stáhne. Aj, tak půjďte další. Jasně. Dáme si tenhle ten. Dáme si ho na amatéra, protože jsme tady jenom dva. Já jsem připravená. Jasný. Ono záleží, jestli to nebude pouštět Luko, ale Luko si myslím, že říkal, že dneska neví, jestli bude. Takže jsem říkala, tak já vám dám tu šanci, jestli chcete zahrát, tak můžete semka, že jo. Není problém. A čo, ty jsi hrála už Minecraft, či ne? Jo, ale mě to nic neříká, jako to je prostě nesmyslný stavení kostiček na kostičky, kostičku na kostičku, kostičku na kostičku, kostička se... Survival a nevím čo. A jako honění tam nějakých kreslených, vole, pinděláků, ale to už jak fakt jako skrz grafiku, jako kostičky prostě. Ale kdyby to bylo kulatý, aby tam byly prostě fakt jakože normální tvary, ale prostě všechno je kostičky. Jako to se dá, update, one, dají se mody do toho dať. Já vím. Ty svíčku, tak co, jak se směl? Svíčka, krucifix, po 20. Jsou samotče. On mi určitě zase utek. Ne, je tady. A sněží, doufám, že se to bude bugovat donutra. Bude, to, tam zdalo. To je totiž absolutně normální, že se to buguje. A potom vidíš orby, že? Jo, přesně tak, pak tam jako honit orby je umění. Beru si metřík. Cože to tam máme? Po 25 svíčků, krucifik, Christopher a reaguje na lidi o samotě. OK, takže najdeme napřed místnost a pak budem... Jo, tady. Jen doprava, dobré? OK. Doprava, já půjdu... Fakt, to je debilní ten sníh. On to nestačí ve hře, ono to teda v reálu, ono to musí být tady ve hře. Jako to se buguje, prostě ten sníh se buguje... Jakože do baráku. Kdo mi majster napísal? Tady jsou otevřený dveře v koupelně. Mi platby odechuje akurát, co mám na 10. nastaven. Jasný, no, já jsem se dívala, jakože mi tady, že mi padle sube dolů. 5 stupňů tady v koupelně, halo.
Byly tady otevřený dveře, ale bylo tady 5 stupňů. Tady v tom rožku. Rajka? Co jsi za... Čeká, v tom rohu to mám, to je... Ale nechám tady metr hozený na zemi. Ale je to divný, jako... Probuguj se skrz zeď. Jo. Kdo? Ty. To já se nedokážem, a jak se to tu laguje? Svítí světlítko. 5 stupňů? Já mám 16. No já jsem tam měla 5,1. Jsem stála tady takhle v rohu a měla jsem ten metr namířený takhle do prostoru, tak tam byl 5,1. Jdeš vám? Jo. Já tak uchoj. To já si tady odložím kameru. Jo, ty se zhodím opitej a... Are you old? Já vás fakt zabiju, já už chytám tu vaši slovenštinu. Are you old? Are you angry? Co tam máme? Svíčka krtý. Are you adult? Tohle chci. Are you child? No jasný, no blin, no. Jako já jsem to hrála chvilku, jako že jsem to vyzkoušela, jako co to je, jako šla jsem do toho s nadšením a po... A vypleskali jo. Po prostě, ne, to ani ne, jako já jsem s tím neměla problém, ale jako prostě nebyly mi vysvětleny mechaniky, vůbec nic, já si tu kameru dám sem. Mechaniky, jak se to ovládá, nikdo mi prostě neřekl, co na který tlačítko funguje. Já jsem asi 4x spadla úplně na nějaké nesmyslné konstrukci, přes kterou mě táhli, protože řekli, a tady musíš jumpnout tam, tam musíš jumpnout tam. A já jsem z toho byla maximálně debil, protože jsem absolutně nevěděla čím. Jo, protože mi neřekli čím. A pak se mi ještě smáli, že jsem to nejumpla. Svíčku. A jo, já mám vlastně pany packy. Nesu další věci. Tudu. A nakonec si tam jako dělali, minutku. Co chcou. Nakonec si tam jako všichni dělali, co chcou. Já to dám... A mám to do koupelky. Knižku. Kamera to, tam je. Sem. Já tady vzadu zhasnu světla, jo, protože mi to tady irituje. Mně to nevadí na kamere. Já tam nic nevidím. Svítí tam moc blízko ta dotka? To nevím, Věru. Okej. Okay. Až mi přišlo, že probíhá do tohohleho. Do obyváku. Teda do obyváku, do té chodbičky. Ale já dám druhou ještě... Do dal měště. Jsem tam svěčku, nevadí? V pohodě, já nesu druhou. Jsi rychlejší. Dále já jsem zabral tu z baráku, jo, já jsem nepoužil tu z auta, víš? A jo, jo, jasný. Aby se nám neměli. Ale tak kuš! A mi zavře dveře před rypákem. Zavře mě v místnosti. Nemyslím tebe. Jo, myslím ho. Mám kostičku i na vrchu, odfotím. Ano. Prostě fotky. Tohle. Máme, dobré, beriem ju. Jo. Laguje mi to. Jau, to neříkaj nic ze srandy, počkej, já teda foťák neberu, protože ty tam foťák máš, ale to bylo lepší. Tu, tu, tu. Pinky, čau, čau, chceš se přidat? Ale no tak.
Dokud máme pro volný místa, jedem. Dobre, v skriňách není nič, hore som už nič nenašiel. Packa na dveřách a má to 5 prstů. Kde je to? Ja ju nevidím. Tam hore? Tady, tady dole. Jak je v úrovni, kliky a v prostředku, na tom křížu přímo. A prečo na to nezasvietíš? Ja vidím, že hore svietíš. Ja na to svietím celou dobu. No. Dobre. Máme to? Otisky, dobre. Nie, vieš, lebo ja som... To pohnul on dvermi. Ja si tým, tým modrým svetelkem vidíš na té fotce, že som svietila presne na ňu, že? Ja som videl, že tuto si hore svietila, takto. No to je tá baterka, co máme na rameni, vieš, to je tá blbá. Nesmíš koukať na ne. Avšak ja som sa díval na tú, tam mi tá červená svietila práve, že? Aha, no, to je pekne doplní teda. Moment, ja ešte odmú. As? Kúkou? Aj to dám takhle. Nevyhodil nám poistky? Nie. Ne, ja som tady povypínala svetla. Tak, jdem ven. Ešte nemáme Ouija boardu najítou a nic. Jaj. Ja sa môžem teraz na mobil pozrieť. To mi to jak si moc napípalo. No ja mám asi 4 alebo 5 trvalých príkazov, takže... Nám tam zostalo svietiť lampa? Proč je tam takový svietlo? What the fuck? On sa tam prvnul? Ja som tam sviečku zapalil medzi dverami, takže... Ja viem, ale celkově tam je nejaký moc veľký svetlo. Ja to máš donúť. Jo, práve. A je tam... No, svieti sa... A čak, svieti tam sviečka len. No jasný, ale mu tam ešte niečo musí svietiť. A sviečku máme, myslím, hotovou, ne? No. Crucifix. Koľko tam máš? Jednu kameru či dve? Jednu, že? Dve. Teď už by to mělo být vidět líp. Tam morby nevidím. Však, čo máme vlastně? No, teraz je to paráda. Takhle, že jo? Teraz to svieti. Takhle je to dobře, že jo? Máme čo si, nemáme nič, že? Ne, nemáme nic. Máme trdlajs. A navíc mi cvaká s dveřma tady do garáže. V garáži som bol ináč aj ja, takže... Musím zobrať toto ešte. Teplomer tam máme, že? Jo. Blikal tady na mě jakože do tohohle, do garáže, moment. A vůbec netuším, proč mi blikal tady v garáži světlama. Garáži by nemalo byť. 6,6 je tady. Takže vidím, jak nás vyklepe zase. Tak je to tak... Ja počkaj, si... Otisky máme vlastne. Otisky máme, to je jediný, co máme. Ja som zabudol, no. Zase pohnul s dvermi. Jo, ja som mu je zavřel a on si zase otevřel. Ach, jo.
průměrnou máme 63, máme oba přes 60. Are you old? Are you angry? What did you kill? What the fuck, co to bylo? Are you angry? Viděli jste to taky uprostřed té chodby? Co? Ty, jak jsi byl zalezlej vevnitř té koupelce, tak ti za zádama blikl bílej pruh přes celou výšku té chodby a utekl ten pruh, utekl takhle dozadu do garáže. Je to otvorené, takže... Ale tam prostě nebyl vidět obrys těla, to byl prostě jenom proužek. A je to fingerprints na dveřích. Jo, mě to jasný. Tam byl prostě jenom na výšku celý ty místnosti, takhle z vrcha od podlahy ke stropu, prostě byl jeden bílej pruh a ten bílej pruh takhle odpochodoval takhle do garáže. Ne, to byl normálně pružek. Normálně pruh skrz celou místnost, skrz celou výšku místnosti a ten pruh takhle prošel dozadu a takhle zahnul za roh do garáže. Otevřel si tam dveře. Are you old? Are you old? Are you old? Proto jako říkám, co to bylo do prčic, protože jako normálně by tam měla proběhnout postava, kdyby tam jako reálně něco bylo, tak tam prostě proběhne postava. Ale tam byl prostě bílej pruh, který prostě odpochodoval takhle za roh. Are you old? Are you old? A udělal to Kuramovi za zádama. Are you old? Are you old? A jedem amatéra máme jednu věc. Hezky. Jo, bez prdele máme jednu věc a je to na amatéra. A v té místnosti jsme. Kromiku, prosím tě, vypni tam světlo v té chodbě vzadu. A pojď prosím tě ven na chvilku. Třeba to bude vidět, jak tam bude běhat. On totiž, pokud tam budeš, tak tam nebude běhat. Pokud to bude, pokud je to dotka. On tam prostě tím chodit nebude, dokud nevypadneš. On je totiž tomhle absolutně šílený. Nebo většina jich. Oni prostě chodí tou dotkou jenom v momentu, kdy ty vypadneš z baráku ven. Vidíme. Viděla jsi? Ne, protože mi tam svítíš baterkou do toho, já tam vidím jenom bílý koločko. Ale já jsem viděl, hento skosuje to duch. Hento s tým, hento čo trávu, tu takú malú máš do ruky, vieš, ten kosták. Srp. Hento tak bežala dozadu, pekne mu bolo vidno na tej chodbe. Takže to dotka je. Aha. Ono totiž, když se tam hejbeš, tak on totiž není na té doce vidět. On se tam neukáže. Spirit Orb? Psaní to nebude. Spirit Orb, alebo... IMF-ko. Jo. Takže Orb, Spirit Box... Počkej, čo si zkusím. Takže EMF5, Orb nebo Spirit Box. Uh-huh. Jo, babička. Ano, babička tam běhá. Jak ti to nebude vadit? Ne. Dám to takto. No, Doníku, no, čau, vítej. No, polož to. Fuj, teď mě přišlo, že jsem viděla normálně kostky čelní, ale to je jedno.
Ja už asi tady mám z toho haluce noca. To dám ďalej. Zkus vytáhnout ty dotky a teď proběhla za tebou přímo do koupelny, takže bacha, jo? Vytáhni ty dotky pryč. Jíme v korešti, ale nevím kolko. Dvojka. Říkám, jako takže... my bychom museli najít tu Ouija boardu. 49 sanita. A mám tam krucifix zhozený, takže jako... Jako, jí se prostě nechce reálně... Teraz orby není vidno, že? Keď jsem to dal ďalej trošku. To už by bylo vidno, keby tam lítali. Mhm, to by bylo vidět. Podle mě, jak spravili ten update, tak je to bugnuté a amatéra zazběžela dozadu. Zazběžela dozadu, ale teraz ještě rychlejší. Mhm. Tam prášky posilující rozum. 65, takže by nemala útočit. Ceklo mi to. Dobré. No vždycky, keď to sekne, jak sa bojím, že čo si sa zrovna vtedy stane. Ak to sekne. Crucifix. Orb nevidím, IMF-ko to nemá. Čo to môže mať ešte? A jestli vyhodila len tie dotky? Talk to me. Are you here? Are you old? Are you here? Are you old? Talk to me. Nope. Dobre, idem teda dovnútra. Ale mačkala tady na klavír. Chtěla hudbu nějakou. Co na něj jde? Elektrika na mě jde. Skočíš prosím tě nahodit dozadu pojistky? Jo, jdu do garáže. Jo, počkej, to je zase na opačnou stranu. Či to máš mě tam vedla? Jo, už valím. Šla těm. Na pesty je vypla. Pojistky. Se jí nelíbí teplý místnosti. Tak to by asi Gorio. Počkej, Gorio má čo? 1,9, 3. Gorio sa mi zdá pohybuje vecmi, nie? 3,8. Gorio si ukáže na kameře pouze, pokud nejsou okolo lidi. Jo. 3,3, 9,7 tady už na... Tu je padlý obraz hore. Jo, ona tady háže ze všem možným. Jako je tady 3,8, 1,2, tady bylo nejmíň. Mám Easter egg. Tak nemám. Počkej, čo to je? My bychom potřebovali... Toto tady nechám. My bychom potřebovali najít, víš co? Ouija boardu. Nahoře se byl už. Proč to nemůžem to zobrať? Šampon můžem zobrať, ale toto nemůžem zobrať. Jo, to se mě neptej. Hledám Ouija boardu. Pustila umyvadlo někde v koupelce. To jsem já pustil. A jo, to mi se necháš jí. Čo je toto? To vyzerá jak na mydlo, že jo, ale pekné to je právě, že. Já jsem rozmýšlel, či to není nějaká ta ona. Co tu je přidaná. Tady jsou aj dole nahoře pozházované obrazy. Ty vole, není možné, že máme dvojčata. Ale to je blbost.
Proč? Newtok? Nevím, nebliká mi baterka. To by asi bylo, že? Je. Nekempím, nekempím. Jo, AMF-ko přestalo pípat, takže asi dobrý. Takže ho počujeme. Aha. Já hrozný brajk a hrozně dupa. Už bylo to. A všimla jsi si, že... Za nikým... Počkej, tu je ještě sklep, že? Byla jsi v sklepe? Ne. Procházím zatím zatím všechny místnosti a hledám zatím to ojaboardu, že jo? Mě tež nenapadlo, ale dole jsou do sklepa otvorené dory, takže... Teraz riskujeme, jak... Jo. Počkej, kde jsou schody do sklepa? Jo, tady. Já už jsem tu. Nechaj mi sem. Útok? Já jde píska, no. Píská to nahoře, ale nevím. Ale proč jsi mě zavřela? Já jsem otevřela. Ale třeba hore zavřet. Hente, že či, nechodí samo horší, keď jsou zavřete dvere? Ale tuším. Ten kdyby to tohle, tak stejně prondé dveřma, že jo, jsou typy, které umí projít, i když to zavře. Tak, jo? Dobré, tak jdem hore teda. Pojďme hore. Jo, dá. Nic nemám. S čím zase mrzko? Tuto si ještě zasvětím. Škoda, že se nedá jít na tu peknou terasu. A i daleko hlad tam je. Čekaj, že to má, co, že máme dotku a otisky, že jo? Ty fakt zbytek nemáme. Je útok. Jo. A jaký si je on ten duch? Konec. Už bol? Bojgama, vítej, vítej, zdravíčko. Jasný no, ale já jsem je právě si... nechávala otevřený a... Ale jak si je frišky ten duch, samo nechce. To už máme druhého. Čo už boli asi tři útoky a... Aha. A nič. Já právě koukám, jakože nějaký rozrkočenej, nějaký nechce se mu vraždit. Ty máš málo sanity, daj si pilulky. Máš. Jako, daj si pilulky. Moment. Já teďkom koukám do chatu, co se mě to tady děje, vidíš. Ty tam máš nějaké slova na jen? No, jakože nevím, jak se k tomuhle mu postavit, ale on to... on to bot jakože... Nebuďte malí. Pravajte se. No já tak jako a možná mám tušení, kdo to dělá, ale tak jako to je normální, že jo, protože oni se prostě pokoj nedají. Okej. Okay. Beru si tabletky.
tomu se prostě zabránit nedá. Ještě moc, že nedáš vše to dýchat, že jen to na to je čistá mizda. Či? No, ja som bol u kacabatky a dva razy som tam asi časy dlhšie napísal a vždycky mi to zabanovalo tú správu, vždycky mi to dalo na minútu ban asi. A vravím, že asi preto, lebo to mám dlhé. No jasne no. Akože ja tam mám taky pár vecí akože nastavených, ale... IMF-ko, Spirit Box, alebo Orb, ale Orby nevidíme nikde. Počkej, ja si zoberiem kamerku. Ja budem musieť potom sa podívať na Streamlabs ešte jednou a... Panasonic, 4K, tak to nemáš ani ty oko. Čo? Co? No, 4K-čkovú baterku. Že baterku. Pod... kameru. No. Nech mi to nelaguje. Já bych chtěla baterku na noční vidění. No je straš. Prečo to laguje, keď idem v tú kameru? Čo si boli tomuto? To netuším. Čo je nebodaj útok? Nebol útok? Já ti to řeknu takhle, jelikož se tady hejbou jenom se zapalovačem v ruce, tak úplně nevím houby, kde jsem. Bol útok. Kvůli dveře zavřete. Ale to jak si... To bylo jaký stone. No, vidím, že ten sněh tu padá. Já jsem senka vlezla a normálně bylo hned akce. A vlezla jsem senka po tmě. Já běhám po tmě kameru. Protože jsem nechala baterku v autě. Ale nic, aj zase útok. Není. Je? Je to na desíce. A už to jde zase dolů, tak byl event. Tak já jsem to tam vyšpudlikovala, že jo, teďkom. Že ho možná ho to utlomila. Okej, a však já jsem to došmudlikoval, či počkej, to bylo předtím. To bylo předtím, jsi to tam šmudlikoval v té hře před. Strašně se to tu ony. Ale jíme v kutu vrešli. Na dvojky. Ale jak mě okamžitě padla sanita dolů, ty vago. Are you old? Počkej. Are you old? Are you angry? Hasol mi. Are you angry? Are you angry? Ty bola ty? Ja nic neříkám. No čo si tam počul? Are you angry? Dobre. Ideme, máme Spirit Box. Až teď začal mluvit, jo? OK. Ale hovoril mi na chodbe. Lebo ja som čosi, ono mi to seklo a čo som počul zachučlať, tak som sa opýtal, že či si to bola ty, vieš? Aha. Phantom je to. Keď vyfotíš Phantoma, tak zmizli, že? Jo. A my tam navíc máme krucifix, hozený v chodbičce. A stejně se to nezapočítalo, takže to je jako jedno bylo. Může posednout živé a je nejčastější vyvolaný Kyuja desko, také zaseva strach do těch lidí svého blízkosti. Výrazně zniží váš rozum. No. Hm?
to by odpovídalo. Tak to idem ho odhodit. Jako my máme jenom dva úkoly, krucifix a 25%, a krucifix je tam hozený celou dobu. A na ty útoky vůbec nereagoval. Že ví, kdy se spavnul, že? No já ho mám hozený v chodbě, přímo kousek od přímo mezi dveřima, že jo? U dveří. Myslím. Teď jste to zase tuto, tuto? Dobře, tak to by som ho mal vidieť. To by som ho mal vidieť. Chcem ho vidieť tuto, keď začne útočiť, aby ma nezežral. Aby ma nezežral. Jako pohybuje sa to 5 až 6, no. Anderson. Anderson, show yourself. A Anderson, show yourself. Anderson. Vidíte, Christopher. Christopher Anderson, show yourself. Christopher Anderson, show yourself. Christopher Anderson, show yourself. To je z tú kostu, takže ona by mala byť spriemená, že? Mm-hmm. Christopher Anderson, show yourself. Tak zaujímavé, že tu bol útok, keď si vyšla ty donútra. Bola vyššia sanita aj. Ja som měla malou sanitu, ja som měla pod 40. Christopher Anderson, show yourself. Nie sa. Christopher Anderson, show yourself. Christopher Anderson, show yourself. Už je hodina aj tu v garáži, čo si? Pinky, Basic pravdepodobne maká až do 7 do večera a... No co to zlákal trochu? Buff. Christopher Anderson, show yourself. Ty fotíš. No ještě jednou ty dveře, kde všude jsou, kde všude mohlo hrabat. Teď mě přišlo, že nám jde pára od pusy, ale to byl asi sám. Že vidím. Toto máme vyfocený ty kroky. Takže nemáme ani kostičku. Nemáme kostičku? Máme kostičku. Jo, máme vlastně. To byla první věc vlastně, co jsi našel. Našel, když tomu byl hore podřet. Mhm. Christopher Anderson, show yourself. Show you us, Christopher Anderson. Posledně ty kroky to neusnává. A z Destrik mám pocit, byl do 6 v práci, jestli se napletu, že má teď nějaký naordinovaný 12, takže jako já se asi pravděpodobně tady z lidí někoho vyberu, kdo by tady dělal třetího moudíka, no. Ještě nevím koho. Kdo by o tom měl zájem. Christopher Anderson, show yourself. Protože víceméně... Christopher Anderson, show yourself. Pravidla jsou stejný pro všechny, že jo? A plus každý streamer má vlastně ještě svoje vlastní pravidla. No a jako... Vidíš ho? Ne. Mi to seklo zrovna. Ja som ho videl výjsť, odfotil som a mi to seklo vtedy. Na 2 sekundy.
Nie je divu, že som mŕtvy. No, ty si odtvrtoval mŕtve telo, či ja? Ja, že? Jo, a kříž je spálenej. No. Počkaj, ty si... A to pískala maximálne na dve. On nepočuj, ty si ma odfotila, či... Ja som ťa odfotila. Bacha, za tebou je, zmizol. Ja viem, dá na mne bu bu bu. Ďalej nie, ja som videl, jak doletila tuto, jak si ty išla ven, tak doletila do tej miestnosti, dívala sa na teba a to potom zmizlo. A nech máme splnený všechno. Hej? I tu sanitu po 25. Akurát jediný, co nevíme, tak je vlastne víme, že je to fantom, že? Mhm, to vieme. No, takže máme jinak splněné úplně všechno. Tak pojďme. Jo. Tak pojďme a druhé a třetí kolo musíme dát do 10 minut. OK, budem se snažit. A v kempe, že by malo sněžit teraz po novom? Welcome back. There's some jobs ready for you. 3 sedmičky. Jo, jo. 777. Dva eventy, to ani neviem. 3 útoky. Tretie som neprežil. Pinky ti pozdravuje. Pinky mena ahoj. Jo, neboj Pinky, neumíráš jenom ty, to sa fakt neboj, ako i ja. Říkám, Pinky čo má? Čo je chorý? Ne, on zítra ráno stává, protože jde makat, tak dneska má takový odpočinkový večer ještě, aby šel v klidu. Já vidím, že já jsem byl dneska chrudarovat, majstrovi jsem nevravel, lebo nás je teraz málo. A já jsem mu volal, mi to nebral, lebo nám dávnejšie hovoril, že mu nemáme volávat, keď je volno, že aj on má svoj súkromný život. Imevko, Krucifix, Snímok ducha, O samotě, Ludia a James Clark. No jako, ale teď mi řekni, jako když se ti něco stane a musíš zůstat doma, tak jako jak máš dát do práce vědět, že nedondáš? Jako, kdyby mi bylo zlé, tak by som mu viackrát volal, ale to by mi asi dvihnul, ale... Nevím, možná, že ani mobil nemal při sebe. Tak mám Ouija boardu. Máš Ouija boardu? Aha. Tak jsem s ním. Už jdu. Už je nesu. O to co? No. Tak. I am insane. Dvojka. How old are you? 32. Where is your room? Where is your specific room? Where is your favorite room? Where is your room? How is your room? To je asi, kdo je to? Where is your specific room? Where is your room? Petku mám. A má pet? Neviem, či je Mian. Miab. Miaba. To je asi dôvod, že? Miabat. Bedroom. Thanks. I'll be the goodbye. Jsem si ti otevřel i dveře. Hej? No já jsem si šel někde otevřít dveře. Tak tato bedroomka to není. Jakom má to... Počkej, kde je bedroomka vlastně? Bedroomka je tuto, že? Tu. V tahle se myslím ještě, ne, v tomhle se byla. To je dětský pokojíček. Are you here? Píšte mi to tu.
5. Som sa opýtal, are you here? A mi to hneď pišťať začalo. Koľko tu je stupni? 14. Môžeš ísť prosím ťa von? 11. Domu? Jo, jasne, už jdu. Už si venku? Však one, tento tu nechaj. Už som tu venku. Odmrazovač, no teplomer. Máš vôzený na Ojaborde. Počkaj, že are you here? Počula si ho? Ne. Ale věřím, že ti mluvím. Are you here? I'm here, hovorí. Thanks, very good. A wiedersehen. A wiedersehen. Schlendang, Dirty Blue. Ale povedal I'm here dva razy. Aha. A chceš si to skús? To zlako, že útok, keď to tak iná začalo, píšte. To môže byť Twins v raid, alebo... Ale na Twins... Sani... Otisky to nemôžu byť. Otisky a orb to nemôže byť. Aha. Takže dotka... Mám. Sani alebo teplota. Okej. Okay. Kameru máš? Kameru tam mám danou. Aj psa nemáš, krucifixa tam potrebujem zobrať. Tak mám krucifix, ja mám, knižka tam už je položená a teďkom nesu dotku. Ale píšti, to je dobré, že? Jo, furt píšti. Pipi. Takže a ja idem kúkať. Nobly ti radí, what is your favorite, co je za tvoji oblíbenou místnost? Zapýtam, kde je tvoja izba, alebo tak, no. OK. Som bol rád, keby som našiel tú zvláštnu vec, čo sa môže použiť jednu. Mhm. Sa mi zdá, môže byť... Je... Vždycky môže byť sa mi zdá len jedna tá vec. Ale ten píšte, ty kokso, to jeme v tom. Jen do garáže, dobre? Jasný. Jak som na tom ze sanitu? Už utíkam do auta. Jedeš vteřinu. Nemůže být na dvou místech zaraz. Tak já už myslel, že... 23, 20. Hej, tak málo. Aha. No, no máme Spirita a Rejta, takže... Ale z nich by nemal nikto žrať sanitu. Ja, ale ja som sa pýtal tej onej, ty máš koľko sanitu? Ja mám 78. Takže primer máme nad 50? 48. Tak prašim, viem teda. Aha. Že orby tam nebudou, takže dotka, psaní, anebo teplota teda. A ono sa dajú... Ono sa dajú aj šuflíky otvárať? Ja mám pocit, že jo. Som nevedel, ja som myslel, že sa dajú iba oné skrinky.
Jasně, ale on mluvil do tohohle, do kecátka. Jo? Do čeho hovoril? Že jsi mluvil do kecátka, tak tam je, tam jsou myslím ty věty jinak, ale na Ouija boardu je what is your favorite room. Takže čo potom je snímok ducha. A orby tam nie sú? No ty tam nevidím, ani dotku tam nevidím a furt otvírá a zavírá dveře. Ovšem s tím docela sil, jako... Počkaj, raid, mačo. Ten má schopnosť letať, že je skrze zdi. To znamená, že se nedá stopovat. Raid má toxickou reakci na sůl. Okay. Co tam máme? Co tam máme? Spirit? Už jdu. Mysleně neuvíte, co je jednou lovit. Nikát nesil ani slabý na požití, když na spirit zastavíte. Do toho šlape, normálně do toho šlape. A máš one, nesvítiace stopy? Hned to máš tu onu? Tu, jak se to pově? Máš ju tu, dobré, počkej, daj mi to. Jo. Nesvítí, ale by to bylo zelené. Takže... Takže vrej to nebude. A kříž už zhořel, takže jsem tam hodila druhé, jo, k té stopě. Takže vrejt to nebude. Takže vyřazujeme vrejta, což vrejt by byl... Dotka. Dotka. To znamená, že buď psaní, anebo teplota pod bodem mrazu. Ale zhasol tu. Vyhodil pojistky, kde jsou, dole, alebo v garáži? Nevíš? Tady netuším. Co chceš, babulko moja psí? Co se... Zase petardy? Zase někdo pouští petardy, že se mě tady tak klepeš? Já mám... Počkej, co tam máš, psa? Ano, pes se přišel za mnou mazlit, celý se klepe, chuděra malá. On totiž nesnáší petardy, víš? No, jesiš malý, jo. Počkej, ale teraz... Beruško, to bude dobrý, oni to přestanou házet. Ale proč to světí v tmě na zeleno ta sol, nevíš? Protože tam je ta dotka. Tam se ti odrází ty čtverečky té dotky. Ale ta dotka se odráží, i když jsem zavřel dvere. Jo, ona prostě svítí skrz. Baguje to z dvere, no. Ano, přesně tak. Ale já jsem kvůli něčemu šla do auta a vůbec nevím teď pro co. Počkej, teplota a psaní, že? Jo. A co je Beruško? Klid, oni přestanou. Asi má nepočuje, čo? 5,5 stupňů je tady jenom. Už to vypni, to je hrozný to pískání. 5,5 stupňů, 6. Jo, už vím, pro co jsem šla, pro druhou knížku. Tak choď ven a já si ještě česky, česky. Mhm. Are you tu? Co to je are you tu? Ty dva je asi, ne? Are you tu? Jasně, je to jasný, protože on nad tím lavituje, že aby se toho nedotkl. Are you tu? A nebo to překročí. A prostě neudělá krok do psali. Protože toho máme vyřazený, už nás zbývá jenom dva. Tak to se pově, či je sám. Počkej, tak jak to, že by... Jo, počkej, my máme vlastně ještě ty twins, že? Tu možnost těch twins. Počkej, zazvonil on je telefon, ale teraz nevím, kde je telefon. V kuchyni. Ale... No. Are you here? No. I found you. Jo, dobrý, no, tak jako štengruj ho, vole. Počuj, ale aj tuto vedla v miestnosti je.
Lebo tu zabezpečal mobil a odpovedal mi tam, takže... Počkaj, máme... Čo potrebujem na Twins? Teplotu, že? Máš tu kde si ten... Mám, už som v tom pokojičku. Tady v tom je 13, v tom detským. A jdu tady do toho modrého. Tuto, on je tuto mi odpovedal, lebo tuto je mobil. Koľko tu je? 18, 19. To je na fibu. 21. Lebo on pozri... No teraz mi asi neodpovie, ale... Počkaj? Ale ja som to slyšela, ako... Dala sa mi tu para, či sa mi tu nezdala para? Ne, tady je 22 stupňů, jako. Are you here? Dobre, teraz mi odpovedlo. Nebo je blbej a mluví přes zeď. No, je to je možné. Že jsi v okruhu jeho, jeho působení, že jo? No. To znamená, že tu bude vřeštět a jíme. OK, stop it. Daj mi sekundu. Takže jsou asi... Jak to tu vyzerá? Kde si? Tady za tebou. To byl event. Já vím. Interakce. Já vím. Mám tu petku. Aha, tu. Aha. Takže dvojčátka. To nebudou. Prečo? Dobře, budou, zdrháme. Jsou dva. Proč by to nemali být dvojčátka? Protože MF pětku už máme jako danou, že jo? A já jsem tam měla teďkom poměr a byl tam 15 stupňů. Are you here? Are you here? Ten druhý nereaguje na mě. Are you here? Ale já udělám jinou věc. Are you young? Dobrý, pes se už uklidnil, ale zhodil mi něco skleněného na zem. Tak doufám, že tam nemůže Are you here? Are you here? Tak mi nebere. Počkej, psaní, no tak Spirit Box víme, že máme 100% Ale já jsem chtěl vědět, že ti mi odpoví aj tuto, víš? Kde si je? Jsi mrtvá? Ne. Tak vole, jen. Jo. Musel by. Aha. A šel tady ze zadu z té naše koupelny. A ideme ven? Ty mi nekecaj tam do úča bordy. What is your favorite room? What is your favorite room? Za nebude kecat. Where is your favorite room? Tak máme odpověď. Nope. Prostě hele, to chceš dát do 10 minut, když to na amatéra dělá tohle? Já jsem si tu kýž a desku neodfetil. Dáme Twins? Jo, já bych dala Twins, protože jako mě nic jiného nenapadá, když to máme na dvou místech. Ty máš navíc sanitu 11 a 44. A už přetahujem 9 minut. Máš? Zadané? Moment, hned to tam dodat. Jeme v Spirit a to posledné jsme nevěděli. Počkaj.
Ja ešte čo si spravím. Máme tu nic, no, prostě mě nic jiného nenapadá, když ho máme ve dvou místnostech. A jestli se nám nebyla ani v jedné mráz, ale v té jedné už bylo jako 1,2, jako tak to nevíš. A já půjdu zjistit, co skleněnýho mi hodil pod nohy, protože doufám, že tam nemám střepy. Tak. Je útok. Ty se tam s ním jako chceš hrát? Vidím ho. An? Mrtvý jsem. OK. Ale nezobralo mi ho ani raz. Nebere toho ducha. Teď ho odfotím, jakého mám pred sebou. No, to by snad mohlo stačit. Kde tě, zajebkal? Zadu až. A nemám fotky, máš fotoaparát? Jo, mám. Tady u garáže, ne? U garáže. Já jdem sledovat, že tebe útočit. Dala si prášky? Jo, jo, dala jsem si prášky. Tu je ta ona do prče. Kde jsi? Venku. Jdeš podřeď, jdeš? Dobre, kašlíme na to, pojďme. Ty si dáš trvín za ja fantoma, alebo jako? No, asi tak nějak, no. Dáme to po mapu. Abo ty chceš fantoma. Ebo víš co, počkej, co nám tam zbývá, já když oddělám tu, tuhle, tak nám tam zbývá Spirit nebo Twins? Spirit box máme. Spirit já, nebo Twins. No, no. Takže já dám Spirita a ty dej Twins. OK. Jeden z nás do toho bude mít dobře. Mám dobré. Můžem. Startuji auto. Ale jak môžu interagovať so životným prostredím vnútri domu naraz? To mi odpovedz. Počkaj. Great. To. To sme mali asi škrklého, že? Vrejta sme měli vyřazanýho. No dobre. Dobrý. Byl jsi toho svědkem. No dobré. Byl jsi toho teďkom svědkem. Ano? Máš koho si do party? Či ani nie? A? Nemám nikoho do party. Jestli potřebuješ jít spát, tak běž. A mě pustíš si město toho Final Fantasy? Ne, protože od 4 hodin je tam zhruba už 2000 klíčko a tam se jen tak nedostanu. Aj. Ale jako no. Jestli by byl zájem, abych to Final Fantasy někde pustila, ať vidíte, co tam vlastně v podstatě děláme, tak jako nemám problém, ale musí to si říct, jo, já to neodhadnu, já to schválně nepouštím. On no, chodí normálně, Nobly, jo, my jsme ho právě vyřadili, protože je proti soli, jako, že jsou na něho toxická, tak do ní šlapatý. No, jasně, no. Ze stříku, čau, čau, vítej, vítej. Takže jako skrz Final Fantasy to nechám čistě na vás. Jestli by byl zájem prostě to vidět, tak mi dejte vědět dopředu. Já si nachystám nějakou část příběhu, ale počítejte s tím, že jakož je to v angličtině, já jaj. To jako budu se snažit překládat.
ale... Čak tam máš niečo iné, máš tam ešte to Medium a Detroit Become Human a neviem čo. Jo, nebojte sa, ako to, ja to mám všechno nachystané, jo, akrát proste teď sa dělalo, dělali těsta a peklo sa cukroví, takže ono toho bylo trošku tenhle týden víc a ešte nás pár těst čeká, ako bolo ešte tam máme, myslím, tři těsta. Do ti vlastne hádže ze streamu záznamy na YouTube, ty sama? Ja sama, no, proč? Hej. Nie, lebo neviem už, koľko to je, 90 dní, čo tam nemáš niečo, ne? Jasný, protože... ono sa to víceméně, ja musím vlastne 24 hodin čekat, dež mi to povolí Twitch. A v momentu, kde mi to povolí Twitch, tak ja tam můžu jedno video dát a když udělám další video, tak zase musím 24 hodin čekat. On to nemůže dávat hned ten stejný den, jo. To je daný ve smlouvě. Takže já většinou čekám a pak tam hodím třeba 5 videí za raz. Ale pak prostě 5 dní nic není. A ono, když tam mám třeba ještě do toho 4 dny mezeru, tak prostě ty videa tam nejsou, protože prostě nejsou, že jo. Ze střiku jdete hrát? Jdeš hrát aspoň se mnou? To by bylo dobré, kdyby šli aspoň. Na hodinku ještě. A tady nejsem sama. Na hodinku a pol, nech máš dlhší stream. Jo, tak nějak poradíme. Já už jsem jenom trošku zmatená. Já jsem schválně ve zprávách dohledávala ty dny, kde máš. Vím, že jsi psal o sobotě. Že tu tam máš 100% napsanou. Měl jsi tam čtvrtek? Ne. Jo, jasný. Jasný. No, jako ono, tam jsou zmatky, víš, protože vlastně ty jsi mi psal potom ještě navíc o sobotě a já už jsem z toho pak byla úplně tedisko a nevěděla jsem, dohledávala jsem zpětně, projížděla jsem si to a prostě jsem to tam nenašla. Čtvrtek a pátek mám 12 hodin, takže dojdu po 7. A další super zpráva, blablabla, jo, jasně. A pak jsi mě napsal, že máš pro mě úplně skvělý překvapení, že v sobotu jdeš do práce taky. Od 6 do 18. Čete, majte se, ahoj Joko. Čau čau a děkuju za hru. Mě več. Jasný, takže... Jo. Pohoda, jako mě to problém nedělá. Ne, ono totiž já toho mám taky hodně, jako říkám, mám hlavu úplně v pejru. Pamatovat se všechno nemůžu. No jako to na houby, jako jo, třeba Kurama je teď po odběrech krve, měl by mít 24 hodin volno, nemá, že jo, protože nezavolal šéfovi a protože jich tam málo. Tak chcete se někdo připojit? No jasně, v pohodě, jako zde střih v klidu. Klidu. Jsem zeptám Noblyho, jestli se nechce, jestli už to nemá stažený. Pinky nechce, ten je unavený, ten taky došel pozdě. A ráno brzo vstává, protože jde zase na stavbu. Je to jasný, Destry. Já říkám jen to, toho, že to mám, prostě mám toho moc. Nemůžu si pamatovat úplně všechno, za to se omlouvám. Takže kdo má zájem z diváků, kdo tady je, tak se klidně pojďte za mnou připojit. Mně to jasný. Standard, tam někdo ví, kde běhá.
To nemyslím utres. Tě dostane na zadek. Nikdo nic teda nechce se nikdo připojit z toho zbytku. Obliku. OK, tak já se tady chvilku budu blbnout sama. Cifix, zapalovač seznamu, pohybový senzor, fotoaparát, dvě soli, dvě polouky na zoom. Kurlanlo, výkonu baterku, teploměr stativ, dotku, MFku, knížku, spirit box, UV baterku a videoka. Tak, já si dám teda ten základní barák sama. Hop. Ale říkám, je to čím dál horší, je čím dál těžší, jako... Hop. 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 Ty vole, když nesněží nebo není mlha, tak prší. Ježíš, zase klíče. To je vše po druhý. Včera jsem taky vadila k baráku a zapomněla jsem klíče. Od baráku. Hop. Ne. Tady někde něco spadlo. A já nevím kde. Ej, tady. Díky. Vesat. OK. Ti tady hodím měřiátko. Díky. Já tady uprostředka, mezi záchodem a vanou. Jeha. Počkej, ještě si tady půjčím na chvilku ten měřáček jednou. Nechci zobní kartáček. Tady mi běhal. To je 7,7, 5,6. OK. Takže jsme dobře. Na chvilku si tě tady hodhodím. Tam tra. Jedem. Tak, dáme si tohle. EMF5 tam může být, otisky tam můžou být, psaní tam může být, teplota podnout. Dotka taky, spirit box taky. OK, budeme to brát postupně. Takže se vezmeme knížku, dotku. Jo, jako já jsem na to včera taky zapomněla, já jsem prostě běžela, paní tvrdo, prostě věci jsem si nanosila před barák, vlítnu do baráku a zjistím, že nemám klíče. Aha, dobrý. Už se nám to zase snižuje. Tím pádem moment. MF5, to nebude, otisky prstů to můžou být, psaní ducha to může být, dotka to může být, spirit box to může být, OK.
Ach jo, nepouštěj to. Nestoj mi před ksichtem, když zrovna něco dělám. Tam se zavři. Háže tom zvěcem jak praštěnej. Teda. Toho seberem. No se podíváme tady, se nám neproběhla přes dotku. Nope, nevidím nic. A krucifix. OK. Takže asi tak. Co tam zas bliká světlo? Bestia jedna zmatená. Tak, senzor máme hotovej. Tam nám ještě zpívá fotka. Škoda, že jsem neměla u toho eventu foťák v ruce. My ho mohli mít vyfocenou. Tady jdeme dál. Jdeme znova dovnitř.
To jde náhodou. MFK na trojce. Are you here? Talk to me. Are you here? Talk to me. Are you here? Dobře, tak na toho moc nechci reagovat. Tak tady dveře si zase hrábnu. No, vychytíme si je. Okej. Na klikátce to MF-ko je. Na dvojce. No, zatím mám jenom dvě věce, že jo, zase. Aaaa. Neotvíraj si ty dveře. Zavři se tam. Tak. Tak, jdeme se podívat na fotky, co máme. Mám kostičku, na dveřách otisky nebyly, ale máme interakce. Za dveřima. OK. Takže orbit tam běhaj a na spiritbox mi nerabu. To bude. To se mi zdálo, že tou dotkou proběh. Možná to dotko posunu trochu blíž ke dveřím. Já háš tam zecima. Nevím, nevím, je to zvláštní. Otisky prstů jsem tam nikde nenašla, to jsem fakt prozkoumala všude. To jsem tam nenašla. A na spiritbox mě taky nereagoval. Takže dotka a psaní ducha. Uvidíme. A tu dotku zkusím posunout, kolik mám sanitu? 57. Mám si jedny prášky. Nehrab po dveřách. Atalun, vítej, vítej. Je to tak nějak jako, že přestalo už vadit, jako občas mě to jako poleká, ale...
Už to tak není hrozné jak na začátku. A přes dotku nám neběhá jako v žádném případě. Takže to bude psaní a bude to Revenant. Kolik máme? 95, OK. Tohle si vezmeme. Tohle hodíme pryč. Počkej, ne, tohle se vezmeme a tohle se vezmeme. Knižce napsaný není, ale hlavně, že tady háže s věcima. Jo, my jedeme jako na klídeček. Jako žádný honičky na nějakých 30 tisíc level, 2000 level. To nás nějak jakože netankuje. My si to hrajeme pro zábavu. A teď proběhla přes dotku, takže dotka to byla. Takže je to Juraj. Teď tady tak proběhl, tady tak od toho základového prkinka takhle do dveří. O tom vidět. Teď tam proběh zás. Jo, tak jako jo, máme ho identifikovanýho, já myslím, že můžeme jet, mě to stačí bohatě. Pohoda. Nepotřebujeme víc. V jednom to bohatě stačí. Jo, máme tam. Jasný, jasný. Klidně můžeš za nama. Říkáme, jedem pomalinku, v klidu, nahrotíme to. Já mám 107 level, boha, že mi to stačí, jako jedu pomalu. Proč se s tím honit? Když se připojíš tady za nama, není problém. Můžeš tykoliv, když budeš chtít. No, vidíš to. Když bude vždycky někdo chybět. Když bude někdo chybět, můžeš kdykoliv s náma. Nebo i ve volnu. Prostě řekneš, hele lidi, dali byste. Jako já nemám problém, já jsem to včera hrála hodinu, bo hodinu a půl sama, že jo. A před mě vyjukali Twins, pak mě vyjukal oni. Ani jednoho jsem neuhodla. A dělalo mi to úplný hovadiny. Teďkom. Jo, jo. Vždycky někdo chybí. Málo kdy máme v partu do full. Víš to, že tu teď blbnu třeba sama, jo? Takže jako jestli máš zájem, máš tady odkaz na Discord, můžeš za náma kdykoliv. Zháníme i partu, kdo by s náma zahrál Ghouls, ty kačenky, neboli Among Us ve stylu kačenek, Fagun, Deadside můžem zahrát, není tam problém. Myslím, že Deadside je zrovna zdarma, taky mám pocit. Pořád zháníme někoho na multiplayerovky. Na tohle. Na play hodím ti to do soukromky. Vydrž mě vteřinku. Hop.
taky, já se tě jenom musím najít. Protože tady mám mega mrtě prostě lidí a... Až ho tam. Super, já tě zrovna. No bude, když tak skoč do čekárny potom. Já tady zatím dám Astrid... Půjdeš k vlčákům. Tak, budeš tady dělat... nope. To je ono, dělám moc věci za raz. Tak, takhle. Šup, tak. Budeš k vlčákům. Dobře, moment, já zkusím okopírovat tenhle ten znova a poslat ti ho. Ne, tenhle ten. Kopírujeme to tenhle ten, noble. Jo, jestli si chceš za náma připojit, tak klidně můžeš. Stejt. Opněte mě, když tak do čekárny, já si vás přetáhnu a pošlu vám kódiky. Jestli máš zájem, není s tím problém. To, hele, dívej se, já ti to viditelně ukážu. Jo? Viditelně. Kopíruj ti. Jo, že ti posílám to číslo. Hele, tak dobře, já to dělám jinak. Já založím novou. Já založím novou, počkejte chvilku. Já vytvořím novou a pošlu vám novej kód. A nebo takhle. Popište si ho a naskákejte mi tam. Jo. Skočte mi do čekárny. Je to tam níž trochu na Discordu. Tak do čekárny, já si vás přehážu. Dáme si klidně zase ten základní barák na amatéra. Ať se můžeme rozjet. Jo, mě to nic jiného nestahovalo, mě to stahovalo cosi včera. Tak já se podívám, ale já tady... OK, dobře, moment. Dejte mi vteřinu. Já ho jdu restartovat. A pustí nám tady zatím na pozadí hudbu teda. Tak, já mám teda jenom 50 na 50. Ale jako já, když to nechám jít naplno, tak prostě jako 13 gigovku nemám za minutu, za dvě minuty co řešit. No tak Twitchi. No proto. Tím pádem teďkom už budu moct vypnout tohle. Tak. Proč mám za to, jo, to, oni to mají takhle teďkom. Takže opisujte. Tak, já se tady zatnu, zatím vypnu Steam. Tak, Nobly, přetahuju, čau čau, vítej, vítej. Já už ti poslal kodík, my tady nepečkáme. Aha, vy už tam zase čekáte, aha, pardon, tak to já v hodendu. No. Hned jdu na to. Hej, máš Discord? Tak,
Tak se tam ještě tak připojím, musím jít do hry. Jasný, no to neboj, všecko bude. Ne, to mám na ní. Ona je totiž in-game voice. To zase nemůžu vkládat kopírováním. Proč mi to dělá? Tam se neodmítneš a mluvíš. Já vím, ale... zdravíčko, vítej. Tak tam jde na profesionála, Blamehouse, ona když má takový malý level, no dobře. Zvládneš profika nebo ne? Asi to nevím, to jsem ještě neskoušela, abych vám řekla pravdu. Tak já tam myslím menšího. Jako já bych pro ně dala zatím jenom ten začátek, ať má na rozest a pak bych jí to hodila do víc. Tak, dáme tohle. Tak. Ahoj. Čau. Jo, s ním můžu mít ve hře. Jo, nutně ta ve hře, protože říkám, my to tak děláme stejně přes Discordu, aby ses mohl dorozumívat i s těma mrtvejma, že jo? Jo, ty jsi už tam všechno naházal, OK. Tak já mám nakoupí, no, jsem přes 40 tisíc. No jo, no tak... Vy tam taky valíte jiné bomby, že jo? Oproti nám. Nevalíme bomby. A vidíš to, ženský jsou tady pro mě. Pro klíče. Přímo tři pro nás, jo. Na ostatní. Nevím, jestli si jedno to říká, ale... Tady ty černý baterky, co ty na ní koukám, tady ty. Tady ty dlouhý. To je silná baterka. Takže vidíš líp. Ty máš čelovou kameru, to se kým můžu zjít na sebe. A pro začátečníka doporučím IMF-ko. Tady to. První hodku. Poč, mám zdobná tečka. Já vezmu asi teploměr. Jo, ty jsou tady. Teploměr, jo, můžeš to já mapovat. Tady úplně vpravo od toho motory nahoře, tak. Tak, a já se vezmu... tohle. A spirit box, no. OK. Jo, já jsem ráda, já můžu vyrazit. Čelovku, jen. O, tak jo. Já, že to tady ten malý vlastně. Jo. Vybráš ten malý, no. Tak já něco znáš jen z té hry, jestli to malá. Když tak se zapadáš, já ti to vysvětlím. Jo. Tady je kost v dětském pokojíku. Tak jestli má někdo foťák, tak to je fičte. Nemám. Taky nemám, ale... Měřím. Jo, já jdu pro ňu. Ok, tak běž. Jsem blíž ke dveřím. Ale jsem tam nemusíš pojistky, běhat. A vy zavíráte nebo otevíráte? Zavírá se po sobě, pak když vyjde z té místnosti. Pojistky, je lepší, protože pojistky jsou opatro dole ve sklepě. Jsou zaplá. Jo. Je tam mapér. Beru foťák. A jdu do zpátky. Já už mám místnost. Super. A máme orbu. Je to jídelná. Verary. Myslím, aby spirit box chápu. Verary. Havutary. Verary. Už myslím na spirit box. Wow. Co pak? Co tohle je? Co? Ta stránka navíc s tím loadingem. Items? A jo, nevím. Nějaký nový věci. Verary. Avotary. Vodovod. Verary. Foťák hážu tady na zem. Jo, víš, co to je? Oni tady budou nový věci. Víš? Aha. Tak Verary. To nás ještě čeká.
Ještě nějaký no, duch novej. Já nevím, jestli má spirit box, myslíte mu někdo z vás dvou. No to tam nevím, co teda. Tak, já vám zpátky dovnitř. Oni totiž tady můžou být nějaký nový věci, jako hrací skříňka a takhle, víš? A nový duch. Mimik. Jasně. Demarcus. Tak jak já vezmu radši to? Smadže? A jdu dovnitř. Kde máme nějaký zrcadlo? Zrcadlo nevím, člověče, to jsem ještě neviděla. Možná koupelna, zkus koupelně, jestli nějaký není. Já jsem do svítě tady, no? Tady jsem na to jsem byla. Tady nebo otiskej, pojď. Já vím, že ne, jenom kdyby náhodou. Já tady jsem se do svítce otvíral. Otvíral tady dveře asi. Nikdo nezamřel. Nebo tady, možný. To jsou vlastně všechny schopky. No, pípá furt v té kuchyňce. Máme freezing. Yep. Šla mi tady někde pára od puse. Orb freezing, jo, tady přímo odbývá v té jídelně. Co jsi tady duchová, co známe? No jo, to, Revenant. To známe. Já zkus ten spirit box tady, mi nefunguje. Hoďme ho. Tady je no, ten, nevím co. Jak se ten debil čemu? Jmenuje? To nemusíš říkat, říkej prostě Where are you, Avatar a tak. Are you here? Talk to me. Máte tam knížku? Where are you? Je... Ano, je tady knížka. Nemrskej tady s věcem a odpověsme. Are you here? Hej, mluví se, nebo se všima? Talk to me. Mluví se všima. Where are you? Čítám češtinu. Já to mám v češtině, ale where reaguje mi na angličtinu a je. I na češtinu, how i na angličtinu. How are... Redbox nesnímá. Where are you? Where are you? Talk to me. What do you want? What do you want? How are you? To je na mě už moc R. Where are you? Já mi nesmí na spirit box prostě. Ne, prostě... Verary. Avatary. Ne, nesmí na mě to. Nevím, co s tím je. Tuším. Tak, já se dopodívám do auta, jestli není vidět dotka. Jako já už bych se tady bála, tyjo, být sama. No, ne. Je ne. Já hlavně při útoku vůbec nevím, co dělat. Já začnu panikařit a... Vypnout. Máš smadže. Vypnout baterku a... Takže čekejte, že budu většině mrtvá, jo, na podlaze někde. Nebudeš, já tě budu zachraňovat nějak zkusit. Co dotknit? Zatím jsem tam nic neviděla. Do knihy jsem psal. Ale jdu musenka dát svíčku. Prejšce svíčku. Tak já tam chvilinku postojím, jo? Si tam neproběhne s těma dotkama. Já tam stojím teď. Ne, jenom orb vidím. Pacha něco. Nevím, jo, dobrý. Ty vole. Poza stolu, jo, bláznivý.
Zde Střejku, děkuji za darovaného subjeka pro Noblého. Děkuji za stream. Tak, co ještě potřebujeme? Svíčku už udělal, ještě fotku ducha. Klidně koukej na kameru. Jo, jo. Hej, to už někdo... Jo, jo, dotky. Proběhl tam, jo? Teď tam proběh. Šikovný. Máme dotku, takže je to Juraj. A proběhl takhle se zadu do toho šatníku, nebo co to je tady? Jo, jo. Do té skříňky. Jo, jo, super. A já poradím jednu věc, já vždycky, když do toho koukám, tak si vypínám baterku, protože mi to tam dělá takovýto kolečko a ono přesto jde blbě vidět. Vždycky dělám takhle a koukám do toho bez baterky, protože tady ho nepotřebuješ mít zaplou. Počkej, jo. Až nový iteme, tak to musím. Jo, vidíš, že je to krásně vybarvený, že tam je krásně všechno vidět. Jo, jasně, jasně, jo. Teď tam proběh zas, viděl jsi ho? Jo, jo, viděli, no, viděli. A? Ve střiku děkuji ještě jeden za jeden darovaný subíka a talun. Ja, děkuju moc. Tak, co my ještě potřebujeme? Fotku. Pojď, jak jsem tam někam házela, já se vezmu tohle. A něco jiného myslím nepotřebujeme, že? Jenom tu fotku. A je zase vedle řádí máti. A ne, zaplovač nepotřebujeme, tohle chce. Jenom tu fotku, no. A pak jsou tam ty itemy, které vlastně by se mohly fotit, no. Ale to nevíme, co to je, že jo? Teď tam proběh, jo, okolo. Jo, jo. Show me yourself. Takže to budou úplně náhodné prostě věci, které se tady jako můžou objevit někde, jo? No, ono je to tam vypsané, ale já ti to nechci spoilovat. Ale jo, může se to objevit kdekoliv. Budou nějaký spawnovací místa, kde se to bude objevovat. Farfamingo's interaction, což mám něco jako, nechápu. Takže má zašel na ven, tak víc fotoevidencí a tak. Hele, tady je takový starodávný zrcadlo. Show yourself. Jaký kde? No tady v koupelce vzadu. Zelený pokoj, ložnice s počítačem. Je tady takový starodávný zrcadlo. Střínka se starodávným zrcadlem. Aha. Přímo tady za dveřma. To by mohlo být ono. Ale do toho loadingu se nám to nenapočítalo, takže nevím, ale vyfocený to máme. Pane, mě to nebude, ale... Ale... My se nevidíme, to jedno. Možná je tu fotku ducha mám, jo, easy. Můžeme doprovazit to. Tak jo, teď jsem si malému cvrklát, jo. Ale zpíval hezky. To nemůžeš popřít. To jo, ale jako, to jste ještě neviděli toho s těma rolničkama, jo. Rolničky. Já jsem ho neviděl vůbec třeba. Já taky ne, ještě. Já teď nemám baterku, já jsem svítil pod mě. Nesvítil, ale fotil pod mě. Já jsem viděla s těma rolničkama, to mi stačilo, jo, to jsem málo dostal infarkt. To já tady nebyl teda poprvně, víš co? Tady je, tady je obraz s medvědem. Pardon, ale to vypadá, kdyby to měla na sobě ruskou čepice, no to je jedno. Ruský medvěd je tam. Ale reálně jakože je zvláštní, že jako asi pravděpodobně se to nenačítá z nějakého důvodu, protože reálně jsme našli dvě věci, které tam předtím nikdy nebyly a v tom loadingu započítány nejsou, takže je to zvláštní. Hele, třeba tam budou mít zase nějaký to, že nějakou dobu, než jsem to... Asi jo. Jako, víš co. A to už nic není v tom baráku, můžeme jet. Mm-hmm. Jo, můžeme. Jo. Pojď, čekáme na tebe.
Natoční? Zadáno? Ano. Okej. Okay. A nebylo to tak hrozný, ne? Ty boga. To je scénu. Jak se tam ukázal, to jsem málem asi umřela, to jo? Dáme něco těžšího? Klidně můžeš. Já jenom musím jako pečnou věc. To nic není do nakoupení, ale co to je za skem? Vánoční stromeček, ale nějaký. Nějaký suši nazdobený. Ale ty dovánoční dárky jsou pěkný. To bych brala hned. Proč je tady ta kupka? Haló? A už se zase ukazujou ty fotky na těch obrázkách tady. Ale my máme tady zakopanou. A tady nejsem jo není nakoupení, co to zeská? To nevím, třeba tam ještě nic nedávali. Měl tam něco psaní, něco všem nebo ne. A zase vypadla kostra. A tak co dáme za barák, třeba ten prýzdej na profíka. Jdeme zase postrašit. Jdeme zase lidi postrašit. Důvod, ne, to budu celou dobu... Nekoukej prosím tě na záznam teďko mi, jo? Já jdu strčit hlavu tady do té mezery. A postrašíme sousedy. Chytej. Na střetu. Chytej. No. Z něho kouli, ne? Jo, takhle, ty... To je kujovina. Jo, můžeme dělat kraviny jak děti. Co to? Víš to hraní fasmy? A furt tady je ten? Oh, aha. Pentagram teda. Ping! Jo, a jo, furt je tady i ten kostlivec, furt je tady i ten blbeček tady nahoře. Mm-hmm. Proč odjel chudák? Kouká s těma očíčkama tady zhora. Tak hlavně, že tady máme vánoční atmosféru, ne? Jo. To já mám vypnout tu hudbu naštěstí. To jsem si taky vypla, to už bylo od Javry. Je co startnem? Jo, já myslím, že můžeš jo. Pustit. Já už jsem připravena. A jo, zase to zdržuju já. Pardon. Pinky, můžeme klidně dát, já to budu upravovat podle vás. Já jako s tím nemám vůbec problém. Můžeme jít v nedělu na kot. Tak já mám 90%, mě to chvíli potrvá. Jo, v klidu. Ono vždycky ten poslední se načítá pomalu. Prosím tě, hlavně nedávej věznici, střední školu a to do jo. Ty mapy absolutně neznám. Jo, ty prostě tě nedávej, to jsem minule myslela, že umřu, ty dostanu infarkt. To bych třikrát radši brala ten camp s těma stanama. No, to, ten camp je úplně skvělý, ten mě náhodou baví. Svíčku, senzor, Williams a reagovat. Jo, to bude. No, to bude rychlý. Ježiš, to je tady tenhle. Mně se tak nefunguje spirit box. Že si vezmu foťák. Dělám fotky, jo? Mhm. Ten tu vrupenko odstraněme? Fakt? Byl jsem slepý kokot. Mě se odstraněme. Já budu pronásledovat tebe, jo? Já nemám světlo, takže nevím. A jim jasně budu panenky. Mě je změnili. Jo, to říkali, že budou měnit, no. Troubové. Já jsem chtěl vypadit všechny. Zde stříko! Nestrašet jumpské rama. Tak, tyhle místnosti nic. Tohle budou dveře ven, už jsou otevřený.
Dám tyhle. MF-ko, kde pípalo? Nikdo nepípalo. Netuším, já jsem nic neslyšela. Myslím si, že IMF dvojku. Tady vzadu byla IMF dvojka. Já tady vzadu jenom otvírám dveře. Já nic onyho nedělám. To bych ti říkala, kdyby to pípalo, ale určitě za mě nic. Že IMF dvojku a tak si pípalo. Já vím, já vím. Ne, to budou jenom drogy. Jo, já si se mám dělá. Vymlácený zrcadlo, sekerou? Jo, to nemusíš fotit, to je normální. Tam dál, dáv si místo. Jo, já tě budu pronásledovat, toho si nevšimne, jo, prosím tě. Jo, v pohodě. Já jsem trochu vyděšena. A teď co vím, že já chodím, po tmě a dívám se jenom přes tu kameru, že jo? Já furt narážím do zdi, protože nevidím. Jsem slyšel shodit věci, tak pojďte z někde spadlou věc. Pípá to u vás. Jo, jo. Trojka. Tady v té ložnici nahoře. Zasni, prosím. IMF-ko není, to orba není. Orba není, no. Můžu už ražnout? Jo. Yep. Bebe mi Pinky! Oni mi tady zkoušel dělat ty jumpscary. Jo. Když mě zapli streamingu a zase tam ty jumpscary, tak já úplně bez citu. Ne, ale jakože kdyby tady byl Kurama, protože ten teďku mu odešel odpočívat. Protože ráno stála, ale to bylo vlastně na noční, ale... Jo, fotě, jak máte tady toho? Jo, jo, já jsem tam fikla to a kameru jsem tam položila na zem zatím. Nepoložil na křeslo. Já se tím vylezla po čtyřech ven, jo. Utíkej! Buff. Tak, co potřebujeme dalšího? Svíčku a pohybový senzor. Okay, pohybový senzor. Avotario. Měl tam stojan a tě tady vidět. Nesmíme to prostě. Verária. Avotária. Já ti to řeknu, ty to vykecáš. Přesně. Pohybový senzor máš? Ano. Knížku už taky někdo bral, co? No. U sebe. Tak. Vezmám kameru. Svíčku tam nás zítra taká. Do prčicka, kam jsem dala ten stojan? Jo, tady. Jsem to 63% taká pohoda. Nebo víš co, na knížku. Vem knížku. Já půl po tmě. Jdeme. Jako jednoho dne možná taky budu chodit po tmě, ale asi tak 20 let ještě ne. V pohodě, no to je těžký chlipat, no, co zde ztrácíš. Přesně tak. Aha, nepoznáš si ty útok. Proto jenom sebe ty smadže. Kdo ví, co nám odpoví. A Black Raven nám taky hodil jumpscarek, děkuju. Ale maximálně byste lékali a tu. A to ne. To je připoj... Kakana. To je hrozně velká místnost na tu fotku. Už jen vůbec nalezu po čtyřech zpátky. Počkej, já to prošpekuju, ty vaga.
že se to nenajde. FBI, open up! Ale měl celkovou to, vysokou tu aktivitu. Jo, jako běhal tam jednu chvíli pěkně, no. A na dotka ho někdo viděl? Ne, zatím na A. A jdu koukat do tu. Jo, ženský jdou tam, chlap zůstane v autě, pak kdo je srát. Jo, ne, já tady zůstávám. Já jdu koukat tu, ale jako tam víš, jako. Já přemýšlím nedat ty dotky ještě na chodbu. Před ten pokoj. Dabaj se, já mám dotku v ruce. Ale dám mu tady dozadu, víš, jakože ne tady před to, ale dám jednu ještě Pohybový senzor tam byl, myslím, píplo to. Jo, protože jsem přes to přešla. Teďkom. Jo, dobrý. Několikrát za sebou? Aha. Yep. My se tady hajbám v tom teďkom. Dobrý. Máš to očekovaný z obou dvou stran. To by ti mohlo stačit, ne? No, nevím. Tak koukaj a... Vidíš mi do křivky, to pak nevidím důto. Promiň. Jenom pojist. No, je to pojistky. Ty, ale jako nic tam není. No to co to nebude. Dala jsem tady dva, jeden tady, to ti píplo jednou a teď ti to pípne po druhý. Jasen. To je takový, já to vždycky dávám z dvou směrů, kdyby náhodou se hejbal v jiné části, tak aby ho to vždycky si vybralo sobě. A nebo to dávám do křiža, víš, aby to jako prostě pobralo tu místnost. Ale EMF-ko to mělo jenom trojku tam. No, to bys mohl se nenajít od jabordu. A to teda fakt teď nevím. Svoukl asi svíč, ne. Jo, svoukl. Jo, svoukl svíčku, ale nezapočítalo se to. Dobře. Bez dvořák. To tam mám jít jako zapínat znova svíčku. protože prostě... Jak to, že mám tak málo sanity, ale přitom jsem tam nebyla skoro. No ty máš máte méně, jako já ji mám ještě nad 60, ale víš co. Někdo si jde prášky. Co my jsme ho ještě mohli dostat? Nic, já jdu lítat po baráku a jdu hledat, jestli se nenajdu nějaký kokotiny. Zase z prášku? Já? Ne. No, nesmačil, ne. Jste umřeme. Já se když tak obětuju dobrovolně, mi to dovadí. Ne. Aspoň budete vidět 100%. Ne, pak mám méně peněz, když umře. To je to. Já se nechci obětovat, jo, ale jdu do baráku. Ne, ty se nejdeš obětovat, ty zůstáš nebo v baráku. Harry, jdu do baráku. Takže jsme ve správné místnosti. No snad jo, jako podle toho, co tam bylo, tak jo. Ne, nejsme. Protože tam řvalo EMF-ko, že jo? Špatná místnost. A kde si myslíš, že bude? No podle teploty tam není, když to řeknu. A nemohlo se přestěhovat? Nevím, jaká ta příčina, jako se tam dává. To je kostička, jo. To je nemoc zapěkala. Hledám Ouija boardu a nenacházím. Tak já nevím, jakou obtížnost tam dával. Jak ne.
Ten. Romem se jenom naprofíká na to, na Nightmare. Takže tady jsme někde u Jabordu nenašli. No, to je za vlastně ta poměra. Kdyby, že by byla úplně nahoře. Tak já jdu úplně nahoru. Nepůjdu, že? Nebude ta Jabordu? Víte, bude tady moc není třeba, protože zase to bude spíš na Nightmare. A dost to bude. Ten to poměrně se našel. Hele, prosím tě, zkus tady ty dvě místnosti tady úplně vzadu. Myslíš koupelnu na tu naproti koupelně? Tam jak jsme teďkom, na stejném patře, ale úplně vzadu, no. Čekaj. To jsem byl taky nic. A dá se vůbec tady zjistit, na jaké jsme obtížnosti? To já myslím, že tam je ta druhá, ta po amatéru. Pokročilý, nebo jak se to jmenuje v češtině. Po zadýchání, ty vole. To byla jak v Rzáni, tady se houpala ta houpačka nahoře. Houpačka nahoře? No ta židla. A to je půda, veď? No máme frýziku, ale to je půda. Jo. Jo. Tady se houpala, co to vlastně senka vlezla, tak se tady začala houpat. No na půdě tam hajzl. Takže teploty, jo? Minus 9, no. Bylo. Okej. Okay. Docela teplo tam je. Jo, výborný. Jako docela blbý na utíkání, jako by to úplně nahoře, okej. Okay. No, taky se mi to moc nelíbí, ale... A myslím, že dá se jste skočit... ho našli. No, dobrý, takže od srdce nedá ani skočit dolů. Myslím, že mám docela hrůzu. No nic, tak jenom vezmám věci a přenesem si je na důstanou. Já mám knížku. Tady. Jo, beru. Až ještě tak zachrání, neboj. Knížečku a vezmám asi IMF-ku. To, halo, jako já když... někdo má nulu, jo? Já korun. Jo, no. Já. Pojď si dát prášky, nebo tě tam odkletne. Jo, můžeme jo. Naklonovat, jestli chceš. Hlavně je důležitá ta nahoře, ta average. Jo, já už jdu, už jdu. Ok, tak jdem tam do tu knížku a do tky, tak. A já ti dám. Ne, nehraju, já jsem to říkala, že s tím končím. Právě za mnou bude slyšet rolničky, fuj. Dupání a rolničky. Mňami. Tak to možná dostanu pod tlamě, já. Mám smrče, kámo, a nebojím se použít v les. Stopa, soli je. Že? Já jsem mu nechala tady, dívej, sůl. Vidíš? Tak jak to mě jdu? Proč hra tady na pět na klavír teď? Nemáme není možné, že máme teplpce 2. To je jen z dvojčata. Nemyslím si. Asi, že jsem klavír a ten je dole. No však právě, klavír máš dole a mraz máš nahoře. A nepřesnul se mu. Proč jsem s teploměrem, kurma? Hele, pojď se, Blacku, já ti to řeknu takhle. To je hra, kde... já se teď omlouvám, jo? A tu a Noble. NVčko je hra, která je zaměřená na vyjednávání, PvPčko, zabírání území, neustálé války. V podstatě za dva měsíce máš hotovej endgame. Já teď hraju Final Fantasy, hraju to měsíc. Nejsem ani v jedné čtvrtině příběhu. Ty kapitoly jsou mega dlouhý, mega záživný, má to příběh, má to nějakou pointu,
Jsou tam raidy, jsou tam PvPčka, PvEčka, chovají se tam všichni k sobě slušně, žádná toxická komunita, skvělý grafický zpracování, část toho máš jako videa, že to vidíš jako anime. Jako pro mě, jako anime člověka, který tohle sleduje už hafo dlouho, je toto prostě ideální hra. Nespadlo ti to? Takže asi tak. Takže. Jenom koukám na toho memika, víš? A jo, já jsem si říkala, proč tam chodíš už na místě. Já jsem totiž na tu půdu nechtěla jít sama, jako nezlobte se na mě, ale já tam sama nejdu. Prášky jste spapali, takže já se jdu sněst tyhle ty. Já jsem se ti plesl, chceš klonovat. Ne, já na to klonování nehraju. Okay. Hrou jsou daný 4, tak jsou daný 4. 32% je v pohodě, to dáme. Jej, něco mě sežralo sanitu. Ne, máš nejvíc. Jo, ale slyšela jsem za sebou. Jo, označil se ti nejspíš. Oh shit. A myslím, že už jede. Nebo je event, protože vypnu nahoře nebo světla. Event. Ne, to jsem vypadá, teďka musím to dělat asi sem. Možná bych to dělal, ale nevím. Možná dej sem tu knížku a fakt netuším. Stěhujete tam ty věci nahoru ze spodku, nebo mám něco do nás? My to stěhujeme. Okej. Okay. No, já jsem označená, takže já jsem pokakaná strachy, jo? Takže v klidu. Pokud to je Benji, tak jsi označená. Tak jo, no. Benji to být nemůže, takže buď v klidu. Dobrý. A Benji je taková je tady na tebu. Je na půdě. Neboj se. Jseš na půdě? Já to bych dal sem asi. Furt jsme kolem tebe, já už tam valím taky. Pojď tady jsem dál ruku. Jak stojím? Tak. No jasně no, my jsme teďkom ještě jako s bráchou přemýšleli, že bychom možná dali ještě Icarus. Bracha ho teď hraje, ale to je tak jako, že splníš misu, opustíš planetu, valíš na další planetu, splníš misu, valíš na další planetu, splníš misu. Máme tady Spirit Box nebo ne? Mám pocit, že tam byl v pokoji hozanej na zemi. A to mě přestává taky nějak jakože vyhovovat tohleto, jako aby slítal z jedné planety na druhou, jak blbec. Jako můžeš používat smadže? Tak jako sorry, to taky není cože? Mě. Jste jako můžeš používat smadže? Ne, já s nima jenom vždycky vykouřím místnost a jdu pryč. Jako já je nepoužívám 2 vteřiny před útokem. Nebo během útoku. Já nepoužívám při útoku, já používám při útoku, víš ty smadže. Tak si to nesem, takhle. Můžu pro Spirit Box. Protože, já nevím, je... Okej, mám kostičku. Tak jo, vem. A vyfocenou. Já se jdu kouknout zatím na do... Mě to fakt úplně vylekalo, tyjo. Ale zase, za celou dobu fakt jsem nenašla udělat desku. No, on za mnou úplně... Na ty, fuj. Na 30%. To si tady nechám to. Ještě baterku teď. Co? Jasně no. Říkám, nevím no, jako... A zklamalo mě, že... Prostě najednou se musí všichni stěhovat, protože prostě... Tam nejsou fajty, tam je to umírá, tam toto... Hele, nás je na serveru... Teďkom... Jakých 5000. Je tam celkem velká základna Čechů, druhá základna Čechů je na Valhale, to je spíš český server. My jsme na jiném serveru, ale je tam taky, je pár guild českých, ale jsou tam i Francouzi, Angličani, Němci, Portugalci, Brazilci. Používá se na něco ten parabolik? Nebo jak se tomu dá dávo? Jo, nebo jak se požívá na velkém, jako budou, jako je třeba škola nebo prison. Protože okay. Tam můžeš slyšet do větší vzdálenosti zvuky.
Okay. Je tam někdo se mnou? Jo, já mám ale sanitu úplně na minimum. Já potřebuji takže jenom spirit box, aby někdo vzal, protože mi nefunguje spirit box. Berary. Halotary. Kolik je ti let? A počkej, už mi funguje, dobrý. Tak já zkusím posmurfit. Mám jít s tebou, nebo můžu zůstat tady? Aha, je to na tobě. Jako, abych ti řekla pravdu, tak jsem docela podělaná. Jo, v pohodě. Já přemýšlím, co ještě sebou vzít. Můžu ti tam vyřvávat, tyjo, že má teďka aktivitu zrovna. Kříž. Ale nižší. Já potřebuji spíš, aby jako útočil. Pětka, tam je teď. Jo, pětka. Já potřebuji vědět, jestli je malé úkoly. Tutek, motion sensor, photo, ghost, malá zrám. Ty jako kdyby tam byly vidět aspoň orby nebo něco, ale prostě nic. My máme vlastně z celého toho... Jenom freezing. Máme vlastně jenom freezing, že jo? Bude spirit box a fingerprinty. Jo, fingerprinty. No bude. Vlastně bude. Jednu stopu, že jo? Jo, a je tam ten novej, ten mimik. Já si myslím, že to bude on, víš. Co to dělá? Hází i věci tady dole, the fuck. Tyve. Teď už někdy by se mohl spánout. Ha, copycat. Jako já jsem New World hrála asi 5 vteřin, tyjo. Mám pocit nebo Hanti? Hanti? Hančel, no. Hanti, no. To jsem se šát cvaknout dveře teďko. Takže jsem odpíral. To... Žádný pohybový senzor nám to nevzalo. Jmenuje u sklepa, což pohybový senzor. Aha. A máme ještě nějaký vůbec? Máme potřeba zjít z těch zdí. Jdeme po rozvícím věci všude. Jo, jo. Ale on prošel tady na těch schodech, nemám dát spíš na ty schody to tady? Nemusíš. Dobře. Vem UVčko a pojď se mnou. Nemusíš se bát. Jo, vydrž. To je ta sandvina. Tady nahoře už je zase 20 plus. 20 plus? Mhm, a freezing tady není, no. Šestnáct, 17, 20. Už tady mráz není. Jako maximálně tady je 15. To půjdu. Já se potřebuji pokryt tobě. Čekáte na tobě. Vakravene, ne! Kde si kam nazvíš? Hraj na piano, to vidíš. Jo, teďko mi dole drnkla do piana. Jo. Anči, pojď za mě. Hotovi. Počkej, nám jde ze zora. Ne, kde? Jo, dole. Tam ne, pojď dozadu, tam ty místnosti běž. Díky. Ghosty, come here. I'm down. Dobrý konec. Někde vylezl od toho... Je přímo u vchodu, je přímo u vchodu. Oho. Přímo u vchodu. Na místnost. Jo. Vrbe.
Sorry, řešil jsem jídlo. A už mi to ven. A teď potřebujeme, aby někdo ty dveře, což no, tam, že tady ten Han. No, stačí, ještě naházíme sem před vchod. Minus 6 tady dole v kuchyni. Kuchyni? Za jídelním stolem. Nerovné hodně. Zamře v kuchyni. Dveře a pojď nahoru. Nejbý ten duch, ty vole. Dělá si co chce. Tež tak jo. Jo, to prostě... Antí. Co je to s věkem? A ne, prostředku, to pojď sem. Zasním baterku? Wow! LOL! Tak to bylo krutopřísný! On mě hodil úplně někde... Na schodech nahoře. Na schodech, já jsem šla nahoru na půdu se schovat. On přišel odtamtud? Přišel ze spoda. Vaj prošel pode mnou a vyšel po schodech za mnou, nestihla jsem dopnout. Tak to nevím. To byl tak rychlej. Aha. Byl rychlej. Celkem jo, no. Ukaž klip, kde to někdo klip, já udělám klip. Udělej se klip. Mě nepřišel rychlej, jsi sama smadžoval. Ale přišel ze spodu teda, no. To vím. Podle mě přeběh z té jídelny. Už prošel pohybovým senzorem. Tím na schodech, co jsem tam dala. Tady bylo minus 6. A jak já jsem měla nejmíň procent, že jo, tak jasný, že šel hned po mně. Ten tě kuchu dost rychle. Jo, on šel cíleně, šel prostě za mnou. On se ani nezastavil, že by někam odbočil, on šel prostě cíleně rovnou za mnou. To je jedině rychlej duch, ale ramena. Mm-hmm. On chodí po schodech teďka. Tam po někde orba. A v rating. To je jediný, co nám dává smysl a to. Já pane dopravdu nezdržím stream. No jo, ani. Si rovnám to. Pojď. Okej. No mě z toho, co máme, že máme otisky a to, no. Dobře, dávám Revenanta. Tak my nemáme otisky, víš, já jsem Revenant. Jako byl rychlej, no, jako šel cíleně jenom po mně. Zase ani nezastavil, ten prostě šel. Mhm, chodí furt nahoře. Hodně rychlej, on došel nahoru a tě kuknu. Aha. To je to, co mě zaráží. Jo. Já jsem tam ještě hodila svíčku, ale asi nesfoukne podle mě. No a pojedem. Na to. Teď mě přišlo, jak kdyby něco psalo do knížky. Možná to pojedem. A to nepřišlo do knížky. Byl to shade. Jak tě shit má tak rychle kuknout. Ale jako, jak to, že byl tak rychlej? Shit je pomalej. No jo. To mi nedá smysl, jak tím ho doběhnu. Jo, to nevím taky. A mám teda radši... Jo, já mám nejraději ten Willow barák. Nevím proč. No, on je celkem prakticky jednoduchý, že jo? Jo, jakože to. Tady jsem málem dostala infarkt, abych ti řekla pravdu. Jo, nám to hodí rovno noční muru. Co to? Ne. Boha jeho. Tak to bych asi šla jako rovno umřít, ty vole. Stando, nestráš. Máme tady nováčka. Amatér, gečivej, profesionál, nebo nightmare. Jo. Tak já nevím, profík je těžký, teď jsme šli profíka.
Teď jsme šli pokročilýho. Teď jsme šli pokročilýho. Tak pokročilýho možná ještě aspoň jedno. Nějaký menší barák. Máš ten tvůj oblíbený. Jako když jsem viděla Nightmare, jo, tak jsem si říkal... Ok, už jsem připravena. Andos, tam to slyšíš divčí hlásek. A já vám to nechám chvíli na vás, jo. Já to nechám chvíli na vás. On pak budu ječet divčím hláskem. Já si totiž potřebuji skočit k sekře pro svíčkovou. Což takových 5 minutek mi dejte, 10. Tak pojď, protože pak umřu, určitě umřu. Ne, já vám věřím, že to dáte. Já vám věřím, že to dáte. Hodně štěstí. Jo, to půjde. Takže pak bude Ameno, jo? Nejhorší na to zůstane sám. Co nadělá? Super. Ty máš teploměr, že jo? Jo, jo, mám, mám. Taky, taky. Bude vadit, když budu tady rožinat. Hele, kost. Tady, hned. Super, budem si pamatovat. Nemám pak ten. Budem si pamatovat na vyfocení. Oh shit, tady nejde rožnout. Ne, budem muset najít pojistky. Jo, tady jsou hnedka. Hej, sorry, já zkusím co nejméně zprostý slova. Hodě. Kdy to nebude vysloveně nějaký jakože... Já vím, nesmí se. Jo, jo, tak. Nám vlastně nejdou pojistky, že? Jo. Ne. A vůbec nevím, kde jsou sakryš. Já jdu dolů do sklepa. Uuu, po otevřený dveře. Jo, to jsem možná nechala já, sorry. Ne, tam si ani nebyla. Uuu. Pojistky zapnutý. Jo. Otvírá tu dveře. Nahoře, jo? Jo, ten pokoj, jako kdyby... Jak jsou tam ty otevřené dveře, kde jsi nebyla vůbec. Vidíš je? Já jdu pro foťák, jo. Vyfotím aspoň tu kost. Moment, teď otevřel dveře od sklepa, aha, že tady s věcima... OK, jo. Asi vím, kde je. Nehrab furt na ty dveře, neotvíraj je! Já si potřebuji vypnout světlo, já nevidím. Já mám pocit, že nám tady lítá orb, ale nejsou si teď jistá. Počkej, já se stopnu obráceně, abys mě nesvítila. Počkej, já ti umnu, abych tam nesvítila. A vezmu kameru. Zavři dveře. Nešahy na ně. Nejsem si teď jistá, protože s tím tady nějak moc hejbal. Hej, jo, jo, slyšela jsem ho. Byl tam orb, jo? Nevíme právě, protože tady nevíme, hrabe protože, na všechno. Protože mě do všeho hrabe tady a furt otvírá dveře do sklepa. No píče zde str, že tam byl orb? Byl tam, že jo? Co to by zvučilo? To telefonoval on. Ale vypadá, že tady není dotykáč. Je tam na stole, myslím. Otvírá vám dveře? To je knížka. Jo, jo, otvírá dveře a zlobí tam. Kde?
do sklepa a ty zadní, jak je ten pokoj na pravo. Jo. Že je to chodem. Prostě na té chodbičce. Když vcházíš do sklepa, furt hrabe na ty dveře od sklepa. To se myslím. Otvírá. Už mě neotvírá. Teď už ne, teď už to, já jsem je zavřela, už na ně nehrabe. Mě sám. No, pohodě. Ježiš, koukli jsme se, co vůbec máme za úkoly. Crucifix a sůl. Já si vždycky koukáš na konec. Give me a sign, where are you? Mohla by se vzít Spirit Box? Já chci ho dozít. Jako já přemýšlím, jako do čeho tam mluvíš. No a já mám funguje ve rádu jako, že interakce, že ukážu. A jo, takhle. Já z nějaký důvod to funguje. Já tam sama nejdu. Já už jsem tady. Čeho se bojíš? Tyjo, že by toho ducha, co tu běhá a otvírá dveře. Ten duch se bojí mého prdu. Verary. A on to vře dveře. Jo, no. On furt otvírá dveře. Máme fingerprinty. Kdo má foťák? Já ne. Já jsem teď donesla dotku a hodila jsem tam kříž. Stihla jsem to ještě. Jo. Ok, super. Rary. Já jsem ho tam právě taky viděla, nebyla jsem si jistá, protože mi do toho zrovna otevřel dveře. Já jsem totiž si stoupla blbě, víš. Tak jsem si říkala. Kolik si jela? Rary. Oh, mám 3 hvězdičkový, všechny fotky. Šikula. Ze mě bude fotografka. Uj. Jo, je tam aktivita teďka. To byla já mám jenom píča. Verary. Avotary. Kdo to byl? Standa. Tě zabiju. To byl Hunt, nebo to Event jenom? Já nevím, asi Event, protože nás to nezadrbalo a chodili jsme tam normálně, takže asi Event. A já mu byl skapel, když jsem čápl. Jo, asi Event. No nevím, jestli bez zamčení dveří, takže tam. No, jelikož jsem neječila, tak to byl jenom Event. Už prošel solí. Čekou, ne. Dobře nastražila jsem. No jedna z nás, nevím která. Já jsem mu dala takhle do obloučkovou skrz dveře. A já jsem je dala zase tam, kde jsem viděla, že nejsou. Ale koukám, že prochází senzorem a nikdo z nás tam nebyl. Mm-hmm. A senzor jsem tam dala. Jo, jo. Já ten orb nikdy nevidím. Moment, nevidím. Pardon. Co je tady to bílý? Co bílý? Já tam, to já tam donesu stojan. Cože tam je? Nebo tu cože to je? Dots projektor, to je to. Zelený. Tak jsem zdovol, že tady. Uiii. To je tohle, hele. To je to, jak jsem hodil tady do... Tam. To je úplně to samý? To je dots projektor. Mhm. Do prčec. Upustila jsem kameru. To je ten event, protože já si nemohu být. To, že chodím takhle, jo, tak to je normální, jo. Hele, tady je stopa, dívejte, tady. Já vím. Dala jsem ju dobře. Tak. Škoda. Hází věci v garáži, protože. Kolik? Jenom dvě. Jenom dvě? Mhm. Prochází. Jsi šel na vycházku, jen tak. Jo, prostě se ve Slovenii nudí.
Kosty už vyfotil, nebo ne? Co? Jste jste kost vyfotil. Kosti jsem vyfotila a vzala. Okej. Okay. Jo, a prsty máme taky na trojku. Dobře, to je. Jo, takže vlastně my máme... Důkazy máme... Otisky prstů, že? Mhm. Otisky a orb ducha zatím. A orb, takže banší hantu nebo obake. A se s mým štěstím to bude banší, co bude přilepena na mě. Otisky, kroky, kroky. OK. Kroky to uznalo, vzalo je to na fotku. Ale banší vždycky dává přednost mě, protože je prostě rasista. Jasný no. Lucinko, čau čau, vítej, vítej. Tu máš. Vem si křížek. Jsem se chtěla kouknout na sanity, kolik kdo má. Jako, džupni do sebe prášky. Ok, už jdu. Jo, nebo tě zase s ní. A je sedmičková aktivita, jo? MF5, jo, abyste se nenudili. Okay. Takže je to obake. Co, kdybych šla pro ty prášky, tak to MF-ko přestalo pískat a mohli bychom čekat, než to půjde. Ještě, že jsem se vrátila zpátky. Mě Freya nemůže vidět tu horbu právě. O, počkat, to je takováhle věcička, jo? To ti jako ukáže čtvereček a... Jo, a v tom okolí ti to vlastně snímá zvuky. Které buď vydává ten duch, anebo i ty ho můžeš dělat ty zvuky, jo? Tak se bacha na to. Když tam chodíš, nebo tam děláš nějaký bordel, nebo mluvíš do spreadboxu, tak ten snímač to snímá taky. Aha, už to chápu. Jo, takže mluvit mimo to... Tak, já se jdu zadat ten, to EMF-ko, tím pádem je to ta obake, a tam ten crucifix a... Kde jste měli orbu? Tady přímo v chodbě. Počkej, co já mám všechno u sebe, ať tam nejdu s prázdnýma prackama. Já mám foťák. No, tady máme asi všechno už. No, tak já mám jenom foťák. Ještě tam můžeme naběhnout s vykuřovadlem. Kam jsou teka teďko? Pojď zpátky nahoru, jestli jsi dole zaběhla ve sklepě. Jsem nahoře. Nahoře. A to nikde nevidím. Tak, prosím tě. Pojď. Tady jsem stála takhle jsem byla otočená, tak, a normálně tam lítala takhle orba. Ne, freezing, takže tam to by ta orba nemůže být. Tak to byla asi od baterky. Freezing a... Co tam bylo? EMF 5 v Jin. Otisky prstů ještě, EMF 5 a to takže Jin? Yep. OK, měním. Fakt ducha, krucifix a... Teď jsem tam schválně byla díl. Tak, vítám všechny, kdo dorazili. Aha, že tady foťák. Pokud chceš foťák, mám ho, ale... Ještě krucifix a ta fotka, no. Já jsem jdu dělat první světlo. Co hledáš? Já nic hledám. Aha. Moment. Co je? Hledám plyn. Co to tam bylo? Lena, uděláme to jinak, mám si můj zapalovat zatím. Já ho pak najdu. I kde se tu toulají dva, prostě nevím, kde je ten druhý. Zapek? Ne, teďko je došel plyn v zapalovače. Jo, aha, myslím, že jako u nás ve hře. Říkám, že to jsou barvo. Ale byl by to dobrý for, kdyby tě po pár vteřinách došel zapalovače plyna a měl by se houby. Cože?
Show yourself. Takže počkej, já nemám u sebe nic kromě baterky. Show yourself. Nope. Show yourself. No. Takže, show yourself. Takže máme vlastně všechno krom krucifixu a ducha. Show yourself. Jo, máš 40%, to je jiné. Show yourself. Já? Nepotřebuju. Ne, noobik. A jo, noobik. Potřebujeme hantík, víš jak. Takže potřebujeme pod 50% sanity. Dobře, my jdeme zhazovat dolů sanitu. Jdeš někdo foťák? No, mám, no. Já taky. Jo, ale nechci umřít. Plus. Mám smažen, mám si čerpá. Jak se ten blbec jmenuje jménem? Doprčit, já vždycky zapomenu se podívat. Mm. Mě mi tvé jméno, ukaž se. Šuk. Richard Martin, OK. Reaguje na všechny. Jinak máme tady novinku, jo, ale zatím momentálně se tady nenačítá. A kam jste dali ten krucifix, ať vím kam se schovat, když to? Krucifix si zabraní útoku jinak. A když jak se schovej, jsem za dveře, koukej. To si odlovazeš za dveře a schovej se takhle za dveře. Tady, koukej. Tady, pojď za mnou. Vidíš mě? Tady. Tak za ty dveře klikneš, asi v bezpečí. Pokud to napravuji, zjistíme. No, prej to poopravovali celkem. Borec se ne to, nedostal, normálně ho zabil na místě, kde se schovává. Pojď sem. Sem. Já budu tady. V pořádku. Martin, show yourself. Cože mám zahodit? Vždycky foťák zahoď přijám to, ho vyfotíš. Show Martin, yourself. Martin, show yourself. Hanči. Aha, to nebyl Hans. Podívejte se, jestli máme fotku. Not. Photos. Ghost. Bingo. OK, ale byl fakt hnusný, jak... No nic, jenom jsem zapla Včko a řekla se Martin, show yourself, a on se objevil přímo přede mnou, tak jsem ho vyfotila. Krucifix, jo. What the fuck? Oni jsou mrchy, ani reagujou na, ale krucifix nic, no. To jsem byla schovaná za tou pračkou, mě ty ostažený, ticho. Jo no, ale jako my jsme to, my už, ne, zde si to je v pohodě, hele, jako já jsem ho tam viděla taky reálně, ale on to byl asi záblesk od té baterky, jak mě Antu blikla do očí, víš, tak to možná tak jakože, už to světlo tak jakože zaprasátkovalo. Tam nic nejde vidět, ale máme trojkovýho ducha. Ano. Jo, v pohodě. A on stál přímo fakt přede mnou, aby si úplně celý, jakože v plných barvách, takový starý douda. Och jo. Jo, dobrý, šoková terapie. A nebo Bůh deště to mohl být, to je taky je, pravda. Už to máme splněný. No dobrý, tak já můžu jít. Co jsi tam proved? No stál jsem tady a čekal. Aha, s tím jo, s krucifixem jo. No, on leží na zemi. Krucifix a... leží na zemi, on to sežere, víš, místo Hantu. Aj jo. On musí být, to jsou 3 metry, tenhle ten duch. Musíš být v okolí toho kříže a stát u něho a ono to zebere místo tvýho života, to zebere kus toho kříže a můžeš tam to použít dvakrát, ten kříž. Dvakrát ti to zachrání život, po třetí už ne. Máte žena? Ano. Tak to jsem třeba ani nevěděla, jako. Krásná práce, vidíš to, jest to zvládla v pohodě a bez hřevu. To by mě asi přítel jako popravdě zabil. Jsem hrála ještě s někým jiným a teď takový hřev. On přišel rozespalej úplně. Co děláš? Hele, já vám tady hodím věci a já už nepůjdu.
Vyberte si práci. Jo, já vezmu něco lehkýho. Kejso, kejso, takže vybírej, Antu. Počkej, co? Za hry a mějte se skvěle. Čau, čau. Jasný, čau, čau. Počkej, já mám vybrat. Jo, vyber nějaký domeček. Já mám rád ten vilou, no. Na pokrčelý ho, jo? Nebojíš se toho? Počkej, a to se vybírá kde? To když ho dáš vyberme si, tak vlastně nahoře máš takový šipečky doprava a doleva a tam snižuješ tu obtížnost. Nebo zvyšuješ. Doleva ju snižuješ, doprava ju snižuješ. Měl by tam být se pokročilej. Jo, je. Dá se nějak dát pak ti ten, abys měl korunku? To bys museli zrušit mise místnost. Nevím. Nešel byš někdo. To si moc nepamatuju. Ano, možná do té doby dorazí i z Destřik třeba. Tak počkej, beru. Víš to, mě se tak jako pak... Já mám takovou hryzu z toho trochu. Jo, tak mě to jasný. Tak, já mám co chceme a máme 2:30 na to, OK. Já si to tady přepnu rovnou už na noční vidění, abychom to nemuseli připínat. MF5, vykuřovatko a zase snímek. To je vogo, zase mu budu muset stát před ksichtem. Boha jeho. Jo, zahni doleva. Ono je to nejhorší, že to buguje ta blbina, že... Že ti sníh i voda, ten déšť se ti může probugovat skrz barák a ono potom už to může taky vypadat jako orby. A zapneš pak pojistky? Jasně, jdu do sklepa. Když budu srap, jo, tak se omlouvám, ale já jsem prostě srap. Ale jako reálně, lidi, jako kdybychom hráli takhle, bez zapnuté baterky a všeho, tak je tady takováhle tma. Někde cvakly dveře. No. Jo, možná tady. Jako já jsem popravdě ještě furt nahoře, já se celkem bojím tam jít. Jo. Zapínám ti pojistky. Až je zaplý. Jo, už jsem ražnula. Bacha, má to jenom určitý počet, kolik můžeš mít bliknutých cest světel, jo? Jo, jasný, já vždycky zapínám hlavní a chodbu, a jinak nic. Dobře, tahle místnost ne. Dobře. 2,5. 4,2. Kde seš dole? Dole u pojistek. Uvidíme. Co tady hrabe? To já tam, já mám úplně hruzu jít do toho sklepa. Jo, on tady háže s těma barvičkama. OK, já si tady hodím tu kameru na zem. Nebo je, kde je tady zase to praštěný světlo na ten sklep? Asi až tady dole. Jo, já ti tady bliknu dole, ať tady máš světlo. Pum, pěkně. Jo, ty jsi mi tady všechno nachystala. Dobře, víš co, odsvěj to na stůl do kuchyně, pravda. Klidně můžeš. Jo, no. Co chceš ještě donést? Dotku a stojan na kameru. OK. A foťák. Mám tady i kost. Jo, máš tam. Foťák už nachystaný. Ještě stojan donesu. Počkej, já si to tady položím.
Že ty děláš vymakaně, čiče, to je dobrá spolupráce. Já budu dole, ty budeš nahoře. A když, když zavolám, tak utečeš, jo? Jo. Neblikej mě tady! Máš to na lince, jo? A stojan pod u linky. Jasně. Já jdu hodit kameru i nahoru raději a uvidíme. Jasně, jdu si pro stojany. Jsi tady zase hraje s tím mobilem. Na stole nebo kde? Nevím, někde mě tady by zúčal zase telefon. Na stole je. Na tém kuchyňském stole je mobil. No, tak ty tady bzučal, když jsem se kolem něho hejbala. Nešahej mi na ty dveře, nech je otevřený. Tak. Kdybys náhodou někde nahoře našla Ouija boardu, taky dones ke dveřím ke vchodu. Jasný. A můžeš ho klidně vyfotit. Zvláštní. To dělám vždycky. Nešeli na ty dveře furt. Ale EMF ještě nic, co? Ne. Tak jdu kouknout do pokoju, jestli tam není ta VG, jo? Mhm. Kdybych začala ječet, tak ano, jsem to já. Ano. Co ječí? Teď zas rábl na jiný dveře, tak jako sorry, ale tak vole, kde je? Pinky, děkuju za 30 bytíků. Já nemám, já se tam podívám po teplotě, ale já potřebuji ještě tohleto si vzít do ruky a teploměr tam mám hozený. Ještě by se mi tam hodilo pár věcí, ale to je dobrý. Ještě, který? Moment. Já mám teď plný packy. Kříž bych potřebovala donést a ještě jeden ten stojan. Jasně. Jako teplota, teplota tam byla z deštříku 3 stupně. Takže... Vymítám tě! Satane, jdi odsuď. Píp. Zase hrábl na dveře. Jo, vidíš? Je tam obtisk. Vyfotíš nebo? Jo, fotím. Jo. Takže máme obtisk a kost, jo? Jo, zatím máme jenom obtisky a kost. Ano, přesně tak. Tak. Jo, já mám vlastně plný pracky zase. Toto už nepotřebuje. Dobře, hele. Dělám ti radost, já ti ty dveře teda nechám takhle otevřený. A já dám ti senka do prostředka knížku, tak mi tady laskavě hoď iniciály, děkuji. Freezing. Do prdele, já jsem nestihla vyfotit kokoš beta. Máme freezing minus 11, jo? Mám to zapsaný. Máš tady ten křížek a ten stojan, jo? Jo, jo, super, super. Jo, tady je taky to starodávný zrcadlo. Tady tohleto.
Jako to by mělo nějak fungovat, ale nevím vůbec, to je tam teďka nová mechanika přidaná, že jo? Mhm, oni to asi nebudou mít hned aktivovaný. OK, je Hunt. Jo, já jsem venku. Tak mě když tak řekně, až to skončí. Furt pokračuje. Už je to na trojce, takže by to mělo končit. Dvojka. Takže buď je to Jin, Huntu, Demon nebo Mimic. OK. Okej. No. Přežila jsi? Jo, v pohodě. Schovala jsem se. Mhm. Chceš tam donést to vykuřovadlo pak? Dobrý, já jsem tady u tebe, já potřebuji teďkom hodit mrkáček, já vypnu baterku. Jestli nám tam neběhá skrz dotku, nebo jestli tam nejsou vidět orby. Já jsem tam schválně povypínala, furt tam otvírá, zavírá dveře, tím pádem je to takový... No, já jsem ho nikdo neviděla na těch dotkách. Kolik mám sanity? 28, jo, asi vezmu prášek. Já nejsem stihla přehodit z té modré baterky na fotťák, tak ten event skončil a měli bychom jinak fotku. Do prčic, blboun jeden praštěnej. Ach jo. Hele, ale teď nám to uznalo strašidelný zrcadlo, vidíš to? Pojď se do fotek. Ukaž. Jo. Jo, takže lidi, máme tady i strašidelný zrcadlo, pozor na to. Ale neběhá přes ty dotky, dívej. Mhm. Ale tady do toho loadingu se nám to teda nepíše, no. Ale máme vyfocený strašidelný zrcadlo. Takže kdo vidí, jo, tak budete vidět, co fotit. Strašidelné zrcadlo je jedna z těch věcí. Jo, taky nic nevidím. Ani orby. Dotky to být nemůžou. Ani dotku. OK, já si vezmu prášky jedny. Co mám zase všechno v rukách? Kdybychom si zaškrtli dotky, tak tam nemáme jedinýho ducha, takže dotky, 63, já se vezmu ještě jedny. Takže tam někde bude běhat. Vezmu si šmudlosty. Je tam hát nebo něco, dívej. Co? A ražnul si, hele. A no. Zase si zhasnul. Spíš vyhodil pojistky. OK. Tak já jdu dovnitř. No ne, protože stejně budu muset zapnout, že jo, ty pojistky. Protože očivně vyhodil. A to zase tím hned za dveřma. A, ne, nevyhodil. Tak si tam jenom blikl za zase. Ale jsou stopy i tady nahoře. Máme to vyfocený? Ne. Jo, jsou stopy i tady nahoře, no. Tak jestli můžeš, tak vběhni jenom dovnitř do baráku a vyfoť té dvoje otisky. Ty nožičky. Nevím přesně, kam až mu mám jít, ale mám to takhle. Elka. Jo, takže on prošel takhle. Tak jsem dala dobře tu sůl. Jo, on jak šel nahoru při Huntu, tak... Kde mě stála ta pana tady? Oni ji přesunují někdy. Hmm.
Zvláštně, že zhazuje věci i tady nahoře. OK, jdem ven. Ale víc jsem tam nenašla, jo. To nevadí. Tak. Zatíčka bomrlatý. Ej, takže tady bude mít asi problém. Jak to? No, protože tam máme mráz, já jsem tam prošla s vykuřovadlem a neuznalo nám to do eventu. Takže musí být někde jinde pak. Teď jsem tam vevnitř blikl nahoře. Jo. V chodbičce. Tam jak to míří, jak zdávala tu kameru nahoře směrem k té stoličce s tou kytkou pod tím oknem. No fuj, tam se mi vůbec nechce. Na to jsem asi moc velký srap. No, to dělám jednoduše, já. Dveř mu asi neprošel, co? Nevypadá to. Tak víš co, v nejhorším umřu, nic horšího se nestane. Zavřu oči a budu dělat, že tam nejsem. Jo, to je nejlepší. Jo, tady nahoře je teďkom freezing. Teďkom máme freezing tady nahoře. Talk to me. Are you here? Ty už tady probíháš za šmudlstykem, veď? No sama. What are you? Talk to me. Are you here? Are you here? Talk to me. Hele, máme to. A super, takže teď nahoře zase debil. Nic, dobře, já jdu dolů pro tu dotku. Co zase mám u sebe? Mám volnou packu, proč to zase nemůžu vzít, a už. Sam. On si prostě nadrzo vylez nahoru. A prostě jako že nazdar, jo? Tak samozřejmě. Dvě tečky. Něco se tam děje? Ale dobrý, nic. Ani není nic. Dva puntíky. Ok, jo, já jdu zase zpátky dolů. Se jdu zít zpět. No, jakože se tam něco dělo, víš, tak jsem koukala. Takže tohleto černý zrcadlo je strašidelné. Tam no, vyleze je... ruka, šáhne mi to na nohu a zdrhám z bráku já, ty vole. Já si myslím, že na mě nemáš, ty jo. Já jsem taková jako víc vyděšená. Hele, jako prakticky to řeknu ještě úplně jinak. Já bych byl ráda, kdyby konečně tady udělali tu věc. Hele, prosím, jak se ten debil jmenuje? Aby mohli běhat ty debilové po stropě. Jmenuje se John Martin. Takže takové John, české stačí, jméno. Stačí John. John, are you here? Talk to me, Martin. Are you here? Jo, dobře, tak máme splněný kříž. A do knížky nenapsal ještě. Dobrý, pojď ven. Jo? Pojď ven. Už jsem venku. Máme půlku kříže pryč.
zabránilo to jednomu útoku. My ho potřebujeme vyfotit. Aha, ale už máme splněný, co jsme potřebovali. A teďko momentálně... What the fuck, to co je? To je chodba dole, jak jsme to měli dole. Mhm. Toto seš ty. Jsem já. Ale co je tohle? Která tam já je? Jsem tam dala teďka kameru, to je do toho. Jo, to je z koupelny, z kuchyně. Tady nám zas do toho otevřel dveře. Tak on nechce, aby jsme se koukali, ne? Jako, ale já to potřebuji vědět, že jo? Já mám jen 28% veruce prášky jedno. Tak počkej, co nám chybí? Takže zatím nám neto, pětku jsme neměli a psaní ducha taky ne, co? Mm-mm. A nemluvil. Ne. A dotka to bejt nemůže. A orb si taky nikde neviděla. O, takže buď orby, spiritbox, psaní, anebo MF5. To spiritboxu nám nemluví, na to nám nereaguje. MF5 byla maximálně dvojka. Takže buď orby, anebo psaní. Já zkusím posunout tu kameru trochu jinak. Kolik mám? 50%? Sežere mě to? Netuším. Já nevím, jak který na kolik procentách oni reagujou, víš? Já si to nepamatuju. To je moc čísel. Takže víme, že dotka to nebude, takže dotku můžeme dát klidně pryč. Nechám tady EMF, jo? A jasně, já si tady dám tuhle kameru, ale takhle. Zavřu mu tady ty dveře prašněný. Tady nevotravuji. Jo, dotky nesu zpátky, jo. Mhm. Ale jedno, když to neuhodlím, tak oni stejně přindem. Tak, a já mám dole ještě jednu kameru hozenou na zemi. No ale orby jsem nikde neviděla, jako přesto. Protože tady máme ještě jeden stojan prázdnej. Máme takhle. To by mohla jít. Jdem ven. Jdem se podívat, jestli nebudou vidět orby takhle. No, vypla jsem baterku, takže... To je tvoje hlava? Jo, jo. On do toho zase otevřel ty praštěné dveře. No, dobře. On otvírá všechno. Jo, on otvírá všude dveře prostě. Praštěnej. Toto je to ve sklepě. Kdyby nám náhodou utekl zase zpátky dolů, tak ať to máme jištěný. Jo, to seš ty. Píšou, že psaní by to, že to asi psaní nebude, že už bysme to asi poznali, kdyby. Já si taky myslím. Takže buď Jin, Hantu nebo Mimik. Prakticky... Spiritbox a MF5 škrkni. Protože na Spiritbox nám nereagoval a EMF5 byl, EMF-ko bylo maximálně 2 puntíky. To znamená, že nám zbývají dvě věci. Psaní ducha a orb. Jako orb tam nikde nevidím. Orb tam nikde nevidíme a psaní, co tam máme knížku, tak jako prostě taky nic. Buď Hantu nebo démon, no tak já nevím.
No už bysme orb viděli, tyjo. Jo? Taky se myslím. Že by to byl démon. Že tam s náma bude hrát, tyjo. Máme druhou knížku dole, že? Ano. Já se podívám tady na to. No ale jakože EMF-ko to vůbec jako nikde. Ani nahoře, ani dole, nikde. Prostě jenom dvojku jsme tam vždycky měli. Jo, jo. Ale orby bysme už fakt viděli, kde by tam byly. Jakože já fakt už nevím. Kdyby tady byla Ouija Borda, nám by to mega pomohlo. Ale já jsem to tady už prolízala dvakrát a to jsem mu nikde nenašla. Ty taky ne? Tak já nevím, jestli tady prostě není. Ještě jsem tady koukala do šuflíku, ale nevím, zase na chvilku jdem se... Tak chceš to tipnout? Ani ne. Teď je tam aktivita. Jo, jo, já vím. Útok. Bylo to na 4, myslím, nebo na 5. Jo? Mhm. Jseš tam sama, Brouku? Nejsem. Jsem v autě. Já vím, ale říkám, ale jseš na to sama, Brouku? To nedám. To nedám, hej, jako já potřebuji jenom vyfotit, jenom mě vyfoť. That's all. Ale myslím, že tam byla pětka. Nejsem si jistá, myslím, že tam byl MF5. Jenom mě vyfoť a běž pryč. Protože mám pocit, že to svítilo na červené. A kde jsi? To by byl Jin. Tady hned v druhé místnosti, hned s tou kamerou. Pojď, pojď dopředu, neboj se. Pojď rychle, doběhni senka dopředu. Tady hned ležím, tady na zemi. A to hej. Tyjo, jsem, víš co, ve třech to bylo takový, jako pošlu tam toho dalšího, ale... Neboj, neboj. Mám pocit, že to EMF-ko bylo na pětce. Jo, tak dáme Gina. Mhm. Já jsem právě, já jsem věděla, že mě už zajebe, jo, protože on byl Hunt a já jsem v podstatě neměla kam zalézt, protože jsem zůstala uvězněná v tém obyváku u hlavních dveří. Tak jsem to jo, prostě nevím. Riskla a běžela jsem prostě k tomu stolu se podívat na to EMF-ko, no a než jsem se pořádně podívala, tak tohle. Takže to by spíš někdo musel mrknout rychle ze záznamu zpomalenýho, jestli to tam fakt bylo nebo ne. Dělat z toho klip rychlej. Ale já si myslím, že jo, že protože to svítilo fakt mega. Tak mi pořekni, kdy odjet. Jo, tak ty můžeš odjet kdykoliv, já mám zadaný. Mám tam toho Jina danýho. Jo, ty můžeš odejít, já nemusím být v autě. Já jsem tak dů... já jedu, jo? Jo, jo. Ale nemám řidičák. To nevadí. Jedem. To jako, já jsem na tohle strašný srap, ty jo. Ten začátek se ještě dá, když jako to tam jako rosto, jo, dáváš. Jo, byl to Jin. Jsme dobrý. Dostali jsme teda jenom 30 za to, ale tak měli jsme to na amatéra, že jo? Neměli. Ne, vlastně neměli, měli jsme to na pokročilýho. Ale umřela jsem. Což jsou minusové body. Super. Za mě skvělý. Jo?
Silvestro taky topoval AMF5 a... No. Jo, my jsme ho dali taky, jo, protože říkám, já jsem k tomu utíkala, k tomu MF-ku, ze stříku. A právě jsem nevěděla, jestli tam svítí oranžová nebo červená, protože on už mi bral rukama za hlavu a už mi otáčal hlavu na zlomení vlasů. Takže... Já jsem tam viděla jenom záblesk a nevím, že jo. Ale za mě jako skvělý, no. Tahle hra byla dobrá. To je infarkt takový. Infarktový stavy, přesně tak. A dobrý, šikovci, už máme vybraných 16 000. Šikovní jste. A ještě do 60 000 nám je ještě zbývá bodů. To je na další hororovku, víš? Mhm. A ještě k tomu ze survivalem, takže to bude docela sranda pro mě. Uvidíme. Chceš ještě dát jednu? Jako můžem. Tak. Ale jaký barák? Mně je to jedno, vyber jakýkoliv. Já jsem zvyklá jenom na to, na tamto, no. Tak si ho klidně dej, mě to nevadí. Tu pod se jako nařeš. Dej si tam zase to, co pokračili, jo? Klidně můžeš dát. Chce někdo jít s náma? Má někdo zájem? Jen, pojďte, pojďte. Kolik já mám vůbec peněz? A jo, dost celkem. A když o to přijdu, tak to nevadí. To dokoupíme. Mám tu taky něco hodit? Stando, nemusíš, já jsem tam myslím všechno dala. Dala jsem to tam většinou po dvou, aby jsme tam měli prostě každá. Počkej, stativ tam máme, teploměr tam máme, baterky tam máme. Ne, baterky bych možná mohla stáhnout ty výkony. Protože fakt 4 nepotřebujem. Stačí nám 2, pokud dáme jenom 2. Takže je to na vás, jestli se chcete přidat nebo ne. Co zde střídáš, dáš si jednu hru, nebo aspoň? Ty senka klidně můžeš i hned na hned skočit. Ok, gentleman, co na zachraň. Ale máš to krásný, už máš 11 level, to máš 4 levely jenom za chvilku. Šikovný. No to znám, já zase budu nosit ty věci, jo, a pak zdrhnu, jo. Jo, je mě to jasný, ty bys byl zlezlej v tom autě a už bys nevylez. Jo, dobrý, já dávám připraven. Nebo to necháte ještě na nás holkách, tuhle hru? Ne, ten střik už fakt nedá. Ok, já vím, jako ty zase ráno o pěti stáváš, nebo před pátou, abys na šestou byl v práci, takže jo, pohodě. Ok, já s tím problém nemám. Uteč duchovi během útoku. To ti nechám. MF-ku, sfoukno cvíčku, pál Martin a reaguje na lidi o samotě. Ok, chápu. Beru klíče, beru baterku. Já to vidím tak. Co tam je? Sklep. Sklep a jenom vrchní patro. Tak já se vezmu sklep. Ty se vem vrchní patro. A která z nás dvou to dřív najde, tak ta zahučí, kde přesně, a na... Máme jenom 2:30, takže musíme valit. Ano, je to venku, jsou tady 2 stupně. Ano, to beru. Nahodíš ty? Kostička hned za dveřma, super. Do prči. To je zase na druhou stranu. Ty jo, zase. Jo, já valím rovnou dolů nahodit pojistky. Jako jak já přemýšlím, jestli se nemám brát jako druhou věc foťák, tyvoko.
Vždycky něco houchne za krk. A pak to nemáme vyfocený. Foťák je na lince a běžím si pro teploměr. Jo. Tady je 15 stupňů. Počkejte, zase ta teplota jde dolů, teď zase nahoru. Ale neví, co chce. Snažím se co nejrychleji, ale já jsem pomalá, jak to já jsem úplně... Než se rozjíbu vždycky. Je možný, že v obyváku tady je jeden stupeň? Dva? Jo. Jo, jo, 5 stupňů, ty vole. Co? 5? No, mhm. Do nahoru. 3 stupně, 2 stupně, 1 stupeň, mhm. What the fuck? Co to bylo? Ty vole! Mrzk. Teď už je tady zase 20 stupňů, what the fuck? 18. No s něčím tady teď mrzko tady vzadu, ale nevím kde. Slyšel jsem tady něco spadnout na zem. Jo, tady ten karímek. Modrej na zemi. Já jsem tady ještě pořádně to neprošla, jo. Jo, já mám úplně... tady je 18, 17 stupňů tady. Ještě jsem tady neviděla to zrcadlo. Ani Ouija boardu. Tady zavírám. Tady v té chodbě je 13, 14... 10, no. 10, 9. 9. Ne, Ouija boarda nikde. 10, no, tady je 10 stupňů. Tady je hozená baterka. Mhm, bude to nahoře. Vždycky zapomenu tu baterku vypnout. Jo, lítaj orby. Jo, dobře, orb. Takže se tam tady jde hned orb. Vezmu sůl a posypu to tam. Jasný. On tady furt s těma... Proč tady háže s těma věcema po zemi? Jakože sorry chlapče, ale jako seš nějaký trošku nervózní, ne? Já jsem se lekla, co se to za mnou bílýho tak jako skrz prosypalo, ty hogo. To jsem říká do prčic, tak jako jsem blbá, nebo? Tak, máme kameru. EMF by měla být nahoře, tu jsem tam dala. Ano, svíčku beru. Dávám je k tomu. OK. Dobře, frajere. Děláš mi tady packy. Hned mezi dveřma udělá otisk. Dávám to zpátky na stůl. Je to vyfocený, jo? Takže už nemusíš. Jo, takže chodí po chodbě nahoře, super. Do obyváku nejspíš? Nevím, šel k tomu oknu. Ok, musíme tam dát kameru na ty dotky. Jo, to tam mám už. Vypínám, přehazuju. Jako orby tam krásně jsou vidět, jak to tam lítá. Já vezmu ještě tu druhou dotku, vezmu spirit box. OK. Počkej, jak ten blbec reaguje. O samotě. OK. Blbe, jak se jmenuješ? Paul. OK. Mám tam ještě druhou dotku. Aby jsme to měli prosvícený pěkně. Takže zatím jenom orby, jo? Mhm. No, to jsem zrovna nechtěla, ale budíš. Co? Ale nic, jenom jsem si odhodila omylem baterku. To jsem z toho hnedka Paul, první round. Paul, are you here? Talk to me.
Paul. Where are you? What old are you? One more people kill you. Nešachlej na ty dveře. Nikdo ti to nedovolil šachlat na dveře. OK, jdu si pro fialovou baterku. Ují. Mhm, on jde za náma. Jo, slyšela vrzání. To někde jakože furt někde otvírá dveře. Zase otvírač dveří prostě, úplně nehoráznej. Asi tam dám kříž. Dáme tam kříž do chodbičky. Aby jsme měli pojištěno. U těch baráků bacha, jo? Veranda je součástí domu. OK, to jsem nevěděla. Bestie to zneužívají, můžou se protáhnout i skrz freezing. OK. Takže jsou to buď Revenant, Jurei Huntu, jo. Takže EMF-ko tom být nemůže. Otisky. A má to 5 prstíků. Takže Huntu. A počkej, ale když on to to EMF-ko na něj nereaguje, tak jak ho můžeme splnit? To stačí, když ti to bude blikat jenom na dvojku. Tam jako není podstatný, že si tam bude MF2 nebo MF3. A nebo to, že vůbec nějaký bude. Že to pípne aspoň. Tak já nevím, já tady budu stát s tím EMF. Ale je to zvláštní, jako je to blbina, že jo? Když EMF-ko nemá v základu a má reagovat na EMF-ka. Ani jsem nikde neviděla to čarodějní zrcadlo. Ono se ne vždycky objevuje. To byla taková dobrá věc. Ono je tam asi 6 věcí, co se můžou objevit, víš? No jasný, ale jakože víš co, jako víme, že teda zrcadlo a teď bude sranda pozhánět ten zbytek, já mu schválně budu zavírat dveře. Uteč duchovi během útoku bez smrti EMF, no tak já nevím. Tady je jako 100% freezing, že? Jako já nevím, já jsem tak vyděšená. A, útok! Máme EMF. Dopadala, já jsem nestihla utéct, já se s ním honím kolem linky. Super, tak tam už nejdu. Ty si uhodnu, ty ho máš, ale MF-ko bys měla mít splněný taky. Jo no, tak jo, hele, splněný to máme, jako všechno. Hele, není. Jenom fotku mě vyfoť. No, tam by jediný, co nemáme splněný, je to... Mě tady pípalo EMF, ale není splněné. Tak možná ho to nepočítá při Huntu. Doprčic. Mě neštvou, to jsou podmínky, ty vole, tohleto. A přišlo mě, že přeběhl tady odsud. To je z toho pokoje. Nevím, byl taky zajímavý. Jenom mě vyfoť, abyš pryč. Ležím tady u té první dotky.
jak je jedelní... Jo, já se pokusím spolu. Neumřít, jo. Jo, jenom proběhni, vyfoť a zdrhni. A mi zlomil ruku? What the fuck? On mi fakt zalomil ruku. Dozadu za hlavu. What the fuck? Mám tě vyfocené. Já nevím, já prostě, jak jsem tam sama, tak jsem strašnej sráp už pak. Jo, v pohodě, hele, identifikovanýho máme, ale to... Ale what the fuck, jako tu ruku, jak mi vylomil. OK, můžu jet? Kontrola Huntu, jo, jasně, můžeš. Ale máme jako... krásný tříhvězdičkový fotky, jako otisky prstů, kost, mm-hmm. že toho. Škoda, bude mít zase málo bodíku, protože... aspoň to pojištění jsem dostala zpátky. Děkuji. Co je to pojištění vůbec zač? To je, když umřeš a jsi vyfocená, musí tě někdo vždycky vyfotit, jinak ti toto pojištění nevrátí, že jsi zemřela při akci. A to ti vlastně vrátí část peněz z těch věcí, co do té hry dala. V tom okay. přidat. Takže asi takhle. Jo, a, takže... a mám pocit, jo. že to vrací nějakých 30%, 35% z té částky, ale je to aspoň něco, jo. Jo, jasně. Ano, Lucenko, dá si mě zase na sváču. Sežral mi úplně jak hladový pes. Protože já tam nelezu do toho baráku. To musí udělat někdo za mě. Ale prakticky já bych mu zdrhla, ale já jsem se prostě motala kolem toho stolu a zašpracovala jsem se tam o tu malinkatou poličku, co tam je prostě na tom boku. Jsem o ní za, kdyby zakupla. A zůstala jsem na ní viset a on mě tím pádem dohnal, že? Jo, jasný. Co zakopla o stoličku, ty vole, to je trapas. Co stane? Jako v reálu, vem si, že kdyby si fakt něco takhle honila, ty zakopneš o jednu plbou stoličku, které si tam nevšimneš, přitom je tam celou dobu. A pak si říká, prdala je blbá stolička. To je takový to před smrtí, jo. Jasný, no. Hele, pro dnešek, já myslím, že stačilo, klidně můžem do zítra, jestli chceš a tu. Já tady budu třeba. Jestli tě to baví a budeš se chystit zahrát, tak mi kdykoliv napiš během dne, můžem se domluvit. No. Jo, večer, ale kolem 6. hodiny, já budu ale zapínat Detroit Become Human. Takže to už pak ne, ale spíš tak od těch 2 do těch 5 klidně. Mhm. Jestli chceš. A kdo bude mít zájem se s námi jen tak zahrát, jakože mimo to. Tak. Já vám teda všem děkuju, že jste tady byli. My se dáme na jezdíka a... Protože nevybíráte, takže já vím, kam to pošlu. Uvidíte zase opětovně mlátičku, kdo má rád Bloodborne, tak se už je na Bloodborne. Je to soulovka, opětovně hezky pozdravujte, buďte tam hodní. Ano, a tu nej je ten druhý hlásek, přesně tak. Přesně tak. Tak, utíkejte tam, pozdravujte tam, buďte tam hodní. A uvidíme se zítra u Detroit Become Human a kdo bude chtít, tak mě zítra mezi 2. a tou 5. hodinou napište, klidně si můžem dát Phasmophobia off screen. Prostě jenom, aby jsme nahnali nějaký penízky lovely, kdo bude mít zájem. Tak jo, zatím čau čau a všem děkuju, že jste tady byli.